Takže dobrý den, já se jmenuji Petr Plečka a jsem kurátor pro děti a mládež. Přišel jsem k vám z úřadu městského obvodu Ostrava-Jih, kde vlastně svoji práci vykonávám. Mě by zajímalo asi na začátek, jestli máte nějaké zkušenosti s OSPODem a případně nějaké máte očekávání od našeho dnešního povídání. Jestli můžeme začít tam od slečny, sympatické blondýnky. Mhm. Mhm. Jo. Děkuji. Si říkám, známá tvář. Dobře, děkuji. Na to dotaz jsem úplně, ale je to nějaká doba, takže očekávám nějaké připomenutí. Jo. Dobře, děkuji. Tak jo, dobře. Já vlastně Nesmějte se. Na OSPODu, jak tady říkala kolegyně, vlastně my jsme nejprve začali na úřadu městského obvodu Jih, potom vlastně nás přeřadili k zařízení, které je poblíž. Ano. Moje mentorka například byla magistra Bilamova, jestli znáte. To je kolegyně, momentálně teď řeší jiné rodinné povinnosti v péči o dítě. Aha. Jo, ale je to kolegyně. A takže vlastně teď díky tomu víte úplně přesně, kde jsem byl vlastně na praxi a podobně. Super, dobře, děkuji. Jinak očekávání, já si nejsem jistý, jak to je přesně myšleno, očekávání. Co čekám tady od této přednášky? Ano, přesně tak. Ode mě, v podstatě. Takhle. Tak co mě vlastně zajímá, co já očekávám, je to, jestli třeba v rámci práce s těmi dětmi, mládeží a podobně, jestli třeba děláte nebo koordinujete nějaké volnočasové aktivity a podobně. Toto. Jo. Protože vlastně jak tady jde o to, že už jsem tak nějak s tímhle pracuji. Můžu mluvit? Určitě, poslouchám. Se udělám jenom poznámku, aby na to náhodou nezapomněl. Jasně. Jde o to, že já už jsem tady s tímhletím právě, že pracovala v rámci jedné kriminologické teorie. Takže vlastně ono by mi to opravdu usnadnilo práci na úkolu v rámci tohoto předmětu. A to už je tvojí strany všechno, už nebudu rušit, nebudu se těknout. Určitě nerušíte. Jo. Dobře, děkuji. Jako nebavilo? Ne. Jo. Tam se to za úkol, co jde, ať je to lepší. A pak mi řeknete, jestli to bylo lepší. Dobře. Na tady v Mariánských horách. Taky nemám žádné zvláštní očekávání. Taky ne. Dobře. Děkuju. Jsem byla na OSPODu taky tady. A očekávání asi, že mám řeknete, co ta práce všechno ale jak se tam... Dobře, děkuju. Já jsem nebyla na OSPODu. Jo. Tak určitě běžte na OSPOD. Doporučuju. To samé, běžte na OSPOD. Dobře, budu se opakovat. Dobře. Tak jo, tak já doufám, že dnešní naše setkání vaše očekávání naplní, já se teda o to budu snažit. Samozřejmě ta problematika je strašně široká, já bych asi o tom dovedl vyprávět hodiny a hodiny a dny. Jo, a opravdu to jako nahustit a vybrat jenom to nejdůležitější bylo jako celkem náročné, to se musím přiznat. Jo, zase na druhou stranu nedal jsem si za úkol tady dávat nějaké paragraf za paragrafem a nějaké věci, které vy si samozřejmě můžete jakby načíst, protože jsem volný čas v rámci studia, ale spíše tak vás vlastně možná i nějak jako zaujmout a rád bych vás i nadchnul na to, že vlastně práce na OSPODu má velký smysl. Jo, že to opravdu je jedna, bych řekl, stop oblastí sociální práce, kde jsou potřeba hodně kvalitní lidi, kteří tu práci dělají fakt jako jednak odborně dobře, ale kteří dělají i lidsky srdcem, jo, s nějakou pozitivní energií. Jo, určitě to nemůže být jenom nějaký úředník, který to prostě dělá jenom zákonné povinnosti a škrtá si, povedlo se, nepovedlo se a jdu dál. Jo. Takže určitě budu rád, když třeba minimálně o tom začnete třeba uvažovat, že tam půjdete na praxi
A nebo že třeba někdy v budoucnu si vyzkoušíte tady tuto oblast. No, takže to určitě budu rád, pokud se mi to podaří. Tak, no něco o mě. Mám 42 let, jsem v praxi 17 let, jsem absolvent zdejší, tenkrát se jmenovalo zdravotně sociální fakulta, dneska je fakulta sociálních studií, čili vracím se jakby na domovskou půdu a můžu říct, že to studium patřilo mezi jedno z nejkrásnějších období v životě. Jo, fakt na to jako vzpomínám. A už v té době jsem si díky praxím vybral, že chci být kurátor pro děti a mládež. Jo. Byla to taková nějaká moje vysněná práce, ale trvalo mi to zhruba 10 let, když jsem začínal na hospodu a dělal jsem běžného sociálního pracovníka. Potom jsem šel dělat sociálního pracovníka do domova pro seniory, následně na hmotnou nouzi na úřad práce. To byla, bych řekl, asi moje taková nejobtížnější práce, výborná zkušenost, ale je oblast, která mi absolutně jakby osobnostně nesedí, protože tam moc sociální práce není. Jo, a navíc je tam hodně klientů, nemůžete se věnovat a pokud nejste hodně odolní, tak můžete vyhořet. Jo, celkem jako dost rychle. Potom práce v rodinném centru, to bylo vlastně jakby původně ještě odloučené pracoviště OSPODu Ostrava Jih, dneska už bohužel nefunguje, ale byla tam vlastně práce z volnočasové aktivity pro rodiny, práce vlastně taková jako velmi příjemná, fajn, hodně mě to bavilo, ale pořád jsem si říkal, ta kurátorina. Takže potom po 10 letech jsem pořád zkoušel výběrko za výběrkem, až mě na ten jich vzali jako kurátora a byl jsem moc rád, že se mi to teda jako podařilo. A když to zpětně hodnotím, tak je fajn, že jsem tam se nedostal hned. Že jsem získal prostě zkušenosti z jiných oblastí, a protože pokud si člověk profiluje, že dělá fakt jednu oblast celý život, jo, tak je sice odborný na tu oblast, ale v těch ostatních je v podstatě like, jo, což je jako za mě škoda, jo, takže je dobré mít třeba širší nějaký záběr. Kromě nějakých vlastně těchto pracovních aktivit máme nějaké jakby další, možná i asi trošku soukromé aktivity. Už teď vlastně 4. rokem děláme s manželkou sociální poradnu v Dušperku, vlastně jednou měsíčně nebo 2krát měsíčně poskytujeme sociální poradenství vlastně pro lidi, kteří přijdou venku, kteří nemají vůbec ponětí, kde mají nějaký problém a neví vlastně, kde to řešit. Takže vlastně pomáháme vyplňovat různé žádosti a nasměrujeme na další nějakou pomoc. A dále ještě vlastně školím teď konkrétně pro Edugram, je to bývalá sociální akademie, je to hodně zaměřeno na krizovou intervenci. Jo, a to je vlastně jedna z věcí, co mě jako hodně baví, i proto jsem přijal nabídku tady dneska mezi vás přijít a něco vám říct. Mám výcvik komplexní krizové intervenci. Tady toto mi vlastně, jak bych řekl, hodně dalo, úplně to změnilo styl mojí práce, posunulo mě to ve smyslu, už předtím jsem si myslel, že jsem jakby odborník, profík, a který prostě jede si nějak svoji práci. A tam jsem vlastně zjistil, že ne, že naučil jsem se úplně jinak ptát, jinak pracovat s emocema. Když mi tam přijde zhroucený člověk, předtím jsem to dělal metoda pokus omyl, protože to vás nenaučí, jako jak pracovat s člověkem, který má nějakou panickou ataku, ale v rámci třeba toho výcviku dneska už umím. Jo? Takže doporučuji to kdekoliv možně, když se setkáte s nějakým třeba výcviky, psychoterapeutický výcvik, krizové intervence, další výcviky, první psychická pomoc, běžte do toho. Fakt vás to hodně posune. Stojí to prachy, ale je to investice perfektní. Tady na Ostravské univerzitě jsem vlastně dělal i mentorský výcvik, to byl takový jakby krátký výcvik, ale byl to taky fajn. Hlavně, abych nějak reagoval na potřeby praktikantů. Já beru hodně praktikantů, jednou jsem měl dokonce 3 na 1, v životě už to neudělám, bylo to jako fakt moc, jo, ale zase říkám, že když ode mě praktikant odchází, tak je to, že něco jako fakt jako se snažím předat, že to není o tom, že potvrdím, že tam byl, ale že fakt chci nějaké aktivity, chci, ať pozná ten terén, ať pozná tu denní práci a tu spolupráci s tím klientem, že to je hodně i o řešení nějakých náročných situací, že to není prostě jenom pohodička, ale že opravdu to vyžaduje od toho pracovníka hodně osobnostní zdatnosti a hodně, že musí dát do toho energie a nějaké snahy. Taky vlastně mám úřednickou zkoušku, že jsem dělal vlastně v rámci úřadu práce a zkoušku odborné způsobilosti pro OSPOD. Jo, to vlastně, abyste mohli dělat na OSPODu, tak musíte udělat zkoušku odborné způsobilosti a myslím, že tuším do půl roku po přijetí, vlastně, když tam tak se musíte na to přihlásit. Takže to ke mně. Můžete říct, že ta práce mě stále jako baví. Jo, dělám to fakt 17. rokem, nějakou dobu ještě chci zůstat na OSPODu. Neříkám, že to je práce do důchodu, do 70 let, protože si myslím, že asi v té době někdy půjdem do důchodu, jo, ale určitě pokud mě to bude bavit a bude mi to něco dávat, a hlavně já budu něco dávat klientům, tak si myslím, že to je velmi dobrá oblast, která má prostě smysl. Jo, za mě, kdybych se měl dneska vybrat, tak bych asi nechtěl dělat nic jiného než kurátora. Jo, je to fakt jako práce, která má smysl, která má výsledky, která je těžká, ale která, když děláte dobře, tak to poznáte. Jo? Potom za mnou se vracejí dneska už klienti, kteří jsou zletilí, jo, a hlásí se ke mně a rád si vyslechnu třeba ten příběh, že se fakt něco podařilo.
Takže není to jenom o tom, že jak se třeba mluví v médiích, že to je zbytečná práce, stejně se nic zachrání, není to vůbec tak. Jo. Ale vyžaduje to opravdu toho pracovníka hodně úsilí, hodně vzdělávání se, jo. To je celoživotní vzdělávání. Jo. Není to o tom, že si uděláte školu a ti to končí a pak jdete na nějaký kurz, jo, nebo nějaké povinné vzdělávání. Ale musíte dělat jakoby aktivity navíc. Jo. U nás vlastně na jihu tam máme 4 oddělení, z toho 2 oddělení se vlastně zabývají OSPODem. Je to oddělení sociálně právní ochrany a oddělení sociální prevence, tudíž jak kdyby kurátoři pro děti a mládež. Jo, máme tam ještě i oddělení sociální prevence pro dospělé, jsou kurátoři pro dospělé lidi. Asi už jste nějakým způsobem probírali o sociální ochranu nebo sociální právní ochranu dětí. Je opravdu je to zaměřeno hlavně na to dítě, na to nejlepší, na blaho, na jeho prospěch. Jo. V minulosti tam chyběla vlastně to ochrana rodičovství a i toho práva rodičů na výchovu a péči. Postupem se to tam dalo a myslím si, že to je fajn, že to vlastně jak kdyby propojeno, že aby fungovala ta rodina, tak je potřeba, aby fungovaly všechny články té rodiny. Jo. Pokud to tak je, pak tam ten OSPOD vstupovat nemusí. Pokud není, tak buď ti klienti nás sami vyhledají, anebo my je vyhledáme, protože máme nějaké poznatky z různých orgánů, státní správy a ze škol a podobně, že je něco prostě špatně. Jo? Takže pak díky tomu můžeme třeba té rodině pomoci, jo? Aby vlastně byl zajištěn ten příznivý vývoj toho dítěte, aby se obnovily ty narušené funkce rodiny. Jo? Samozřejmě nevždy, nebo ne ve všech případech se to zdaří, protože je důležité si uvědomit jednu věc. Vy úplně nemůžete zachránit všechny. Můžete zachránit většinu, ale i když uděláte první, poslední, veškeré kroky, uděláte 120%, tak se vám může stát, že opravdu to třeba nedopadne dobře. Jo, a může se vám stát, že třeba to dítě spáchá sebevraždu, nebo prostě, že to skončí fakt nějakým špatným způsobem. Jo, ale důležité si uvědomit to, že vy jste odpovědní za proces, to znamená, že udělám všechny zákonné kroky, všechny kroky podle metodiky, všechny kroky, které si myslím, že jsou jako kdyby to nejlepší. Za to jsem odpovědný, že to udělám dobře, jo? Ale za to, jestli to dopadne dobře nebo nedopadne dobře, nemůžu nést odpovědnost, jo? Protože já můžu to dítě, já tu rodinu provádět nějakýma křižovatkama a ukazovat jim cestu, ale po té cestě musí jít oni sami. Jo? Čili já klientu neslíbuju, když přijde, oni se ptají, bude to dobré, vyřeší se to, neslíbuju, bude to dobré, vyřeší se to, protože nevím. Jo? Já můžu říct prostě, já udělám všechno pro to, abych vám pomohl zlepšit vaši situaci. Jo? Nebo vám můžu nastínit, jaké jsou možnosti, ale nemůžu prostě slíbovat zázraky. Jo, stejně tak třeba lékař a podobně. Jo, protože samozřejmě, když vy slibujete ty zázraky, tak, a nepodaří se to, tak oni potom se na vás dají stížnost a budou vám to vyčítat a podobně. Jo, protože to není v lidských silách. Sociální pracovník není Superman. Jo, není. Sociální pracovník může mít takový Batman, jo, který prostě má kdyby nástroje a může dělat na první pohled zázraky, ale to nejsou zázraky. To jsou prostě dobře odvedená práce s dobrou podporou a s dobrým systémem vlastně, který funguje. Jo, a pak to může vypadat opravdu pro tu rodinu jako zázrak, že jim někdo konečně pomohl. Jo. Samozřejmě neví, kdy se to podaří a někde je potřeba vlastně zajistit i to, aby dítě bylo v nějakém náhradním prostředí. Podle paragrafu 6 vlastně toho našeho zákona je definováno, které děti jsou v našem hledáčku. To jsou to děti rodičů, kteří zemřeli, nebo děti rodičů, kteří si neplní své povinnosti, zneužívají ty povinnosti. Jo, pak jsou to i děti, které jsou v péči jiných osob než rodičů. Jo. Může to být pěstounská péče, ale může to třeba být příbuzenská péče, říká se tomu cizí péče. Od tuším července se plánuje sloučení této péče, tím, že vlastně bude jakby nějaká jedna forma. Bylo fajn v to, že vlastně, asi myslím, že 2 roky zpátky schválili podporu, že vlastně ti lidé, kteří pečovali o to dítě, babička, děda, strejda, teta, tak vlastně do té doby měli pouze výživné od rodičů, třeba 200 a oni ho třeba neplatili. Jo. Ale pak se to změnilo a vlastně stát začal přispívat zhruba kolem 7 000 měsíčně na potřeby toho dítěte plus to výživné. Jo. A teď vlastně vznikla díra na trhu tím, že se posunula platnost toho zákona, že vlastně teď půl rok jsou prostě bez peněz. Jo, což je jako špatně, ale prostě bohužel to tak je. Jo, ale je to jedna z forem, která je velmi dobrá a častokrát se třeba podaří jednak, že se udržuje kontakt s tou rodinou a že vlastně i ty děti se potom vrátí do toho rodinného prostředí. Jsou to samozřejmě i děti, na které byl spáchán trestný čin. Budu o tom mluvit potom dále. Mám teď 3 specialistky, které se vlastně orientují na děti, které jsou týrané, zneužívané, kde je domácí násilí. Jo, je nás 32 na našem obvodu a původně nebyla žádná, nejdříve byla 1, 2 a teď už jsou od roku 3, protože opravdu je potřeba, narůstá počet těch případů týrání, zneužívání. Myslím si, že to není možná ani tím, že by narůstal ten počet, ale zvyšuje se to odhalování. Jednak lepšího informovanosti, tím, že prostě lidi to nenechají tak,
vždycky říkám prostě, pokud to nechcete řešit, jak kdyby jako takhle, já jsem Petr Plečka a přišel nahlásit týrání dítěte, pošlete anonym, pošlete, prostě informujte nějaké složky, které prostě mají za úkol informovat o spod, aby potom mohl zasáhnout. Jo, takže určitě má smysl tady ta činnost, jo, a vnímám to, že vlastně že my reagujeme jakby na tu poptávku. Jo, že ty pracovníci jsou zvlášť školené, umí pracovat vlastně s těmi dětmi. Můžu se trošku pochválit, že i vlastně já umím pracovat s těmi dětmi, protože často v praxi se stávají, třeba přijde dítě, které bylo znásilněné, připadané, zbité, jo, a které je prostě psychicky úplně rozložené, které je fakt na dně. Jo? A běžný sociální pracovník, pokud nemá nějaké ty výcviky nebo školení, s tímhle dítětem jako moc neumí pracovat. Neví, co on se může ptát, a může mít otevřené otázky, jo, ale neví, co konkrétně jako dělat, jak to dítě stabilizovat, jak normalizovat ty jeho pocity, aby s tím dítětem mohl dále pracovat. Jo? Takže určitě i toto je fajn, být na toho specialistu, anebo umět tuhle problematiku. Pak samozřejmě jsou to děti, které jsou umísťovány do klokánků, do zdvopů, tady ostravujeme třeba zdvop Náruč na Silabově Vítkovicích. Jo, a někteří rodiče si tam ty děti jako odkládají na nějakou dobu. Jo, což je samozřejmě špatně a je dobré, že oni nám to vlastně hlásí. Jo, protože to by nemělo sloužit k tomu, že rodiče si chcou jak kdyby odpočinout a prostě, jo, ale k tomu, že když je dítě fakt ohroženo a nemůže skončit na ulici, tak ten zvuk slouží k tomu, že to dítě tam může prostě být přijato. Jo. A nově je to teď tak, že vlastně může uzavřít smlouvu dítě už od 12 let s tím zařízením samo bez souhlasu rodičů a může tam být až půl roku, než se nějak vyřeší ta další situace. Samozřejmě může tam být i na základě dohody nebo respektive smlouvy s rodiči, anebo i nás, jako my jsme v době, kdy třeba rodiče jsou světováni, opilí nejsou, to jsme takzvaný veřejný poručník, to vlastně můžeme po tu dobu to dítě takhle jako zajistit, než se třeba podá nějaké předběžné opatření, nějaká náhradní rodina, pěstounská péče a podobně. Jo, čili to je určitě fajn věc, že to takhle funguje, že to dítě můžeme zajistit kdykoliv. Častým problémem je samozřejmě domácí násilí, které taky možná až tak neroste, i když možná COVID a další věci na to mají nějaký podíl, že teď je toho více, ale taky asi lepší odhalování a lepší informovanost. Práce s žadateli o azyl, jo, určitě teď věci na Ukrajině, měli jsme zase 200člennou pracovnici, která se věnovala jenom dětem, nebo většiny času práce jenom dětem, které jsou vlastně z Ukrajiny, a kterým pomáhala prostě, ať tady jenom můžou fungovat. Jo. Teď už to jakby trošku ustalo, těch případů je čím dál míň. A to asi o tom, že už mají lepší informovanost a už nějakým způsobem je tady víc těch lidí, kteří třeba vzájemně pomáhají. Ne. Oblast sociální kuratele, to je vlastně jakby to moje gro, jo. Takže já vlastně jakby, pro mě jsou i ty děti předchozí, ale specializuju se na tyhle děti, které vlastně mají výchovné problémy, závažné výchovné problémy. Jo. Vedou záhalčivý, nemravný život. Jo. Nechodí do školy, nepracují, nemají příjmy, které mají, tak mají z trestné činnosti, jo, to znamená, že kradou, jo, přepadají, loupí, můžou se živit prostitucí. Jsou tam vlastně děti, které spáchaly trestný čin, anebo děti mladší, pod 15 let, které nespáchaly trestný čin, ale čin jinak trestný. Jo, takže můžou spáchat stejnou věc, ale nenazývá se to trestným činem. A nebo? Ano, jestli teda mohu mít dotaz, ano. to nevadilo dobře. Ta dětská prostituce, mě by totiž strašně zajímalo, jak ty děti vlastně k takové činnosti dostanou. Mají nějakého svého, nevím, pasánka nebo něco? Stává se, že občas jsou odhalovány takové nějaké organizované skupiny, které jako bývají to i často z rodin, které mají třeba jako nízké socioekonomické příjmy a podobně, jo, třeba jako nedostatek financí, jo, takže můžou takhle jak kdyby využívat ty děti. A to není o tom, že to musí vyloženě docházet k nějakému pohlavnímu styku, ale může to být třeba nějaké natáčení, nějaké focení, nějaké umožnění, prostě nějaké hlázení a podobně. Jo, takže pornografie. Hraje v tom roli i pornografie, je to hodně třeba nějakých fotkách, přeposílání. Teď je taky boom s tím, že vlastně děti si mezi sebou přeposílají intimní fotky. Jo? A nejsou to 14 ili 15 leté děti, jsou to 10-12 leté děti. Jo? Velmi jak kdyby jako malé. Jo? A je to jak kdyby hodně. A už to, že to dítě přepošle, už se spáchal trestný čin, a když to dál, jo? Tak pak samozřejmě je to i takové pro to dítě dehonestující, že to se něco různě zveřejňují na sociálních sítích, a pak takové dítě mají do školy mezi spolužáky, kteří vidí prostě. Jo? Já se právě na to ptal, že když já jsem vlastně uslyšel ten termín o té dětské prostituci, mě se okamžitě vybavil film Taxekář, jestli jste viděl. Viděl jsem, sice už dávno, ale protože tam se to objevilo, tady tohle. Jo.
Ještě hodně, co bývá ta prostituce, tak je to zejména u dětí, které jsou v ústavní nebo ochranné výchově, které prostě utečou. Častěji jsem teda vypozoroval, že to je u holek, který prostě jako, oni jsou na útěku, a oni nejsou někde pod mostem, někde v nějakém skvotu. Oni jsou prostě u někoho, kdo si jako vozovka vydržuje, a potom jako po nějaké době třeba se do toho ústavu vrátí, ale jsou prostě dobře živené, dobře oblečené, v pohodě. Oni v podstatě za ten pobyt nebo za ty služby platí vlastně tou prostitucí nebo tím svým tělem. Jo, takhle to jako funguje. U chlapců to tak jako až tak nebývá. Ti spíš se živí tím kradením, dealováním drog a podobně. Jo, takže to jsem teď vypozoroval přes svoji práci, že to se jako děje. A nebo samozřejmě často děti potom bývají v těch rodinách, které je kryjou. Jo, to taky se stává. Častá věc je útěky od rodin. Jo? Jako, že prostě buď někde se nevrátí včas, že jdou někde s nějakou partou, anebo vyloženě se někde slukujou, stahujou a děje se tady toto i v případě, že třeba děti jsou v nějakých ústavních zařízeních. Jo? Takže taky jako utíkají. A je to, bych řekl, jako závažná věc. Hlavně oni se tím jak orožují, protože jsou většinou v prostředí, které není bezpečné, které je rizikové, můžou se jednak nakazit nějakou nemocí, může jim někdo ublížit. Jo, a nemají vlastně zajištěny ty základní potřeby, které by vlastně potřebovali. Vlastně sociální oblast nebo sociální ochrana dětí v Česku je velmi, bych řekl, komplikovaná. Jo, je ten systém, bych řekl, hodně rozbitý, roztříštěný. Já neříkám, že funguje špatně, nefunguje špatně, o nedostatcích budeme mluvit nakonec, ale jsou tam nějaké dílčí věci, které prostě jako nefungují úplně správně. Jo. To, že to v reálu funguje, je to dáno hlavně nasazení fakt těch pracovníků, kteří opravdu jako tu práci nedělají jako zaměstnání, dělají to jako poslání. Jo. Takže díky tomu vlastně ten systém sociální právní ochrany v Česku je, bych řekl, velmi dobrý, třeba ve srovnání s okolními státy i třeba západní Evropou. U nás vlastně existuje několik ministerstev, které se zabývají různými oblastmi péče o děti. Jo, nevěnuje se tomu jedno ministerstvo, ale jich řada, která dělají různé věci. Jo, základem Ministerstvo práce sociálních věcí, které má vlastně jakby v gesci vůbec tu sociální právní ochranu, péči o rodinu, jo, práva dětí, implementaci úmluvy o právech dítěte. Jo, to je takové základní ministerstvo, které nám posílá různé kontroly, dává metodiky. Jo, je to takové jakby naše ministerstvo, jestli to tak můžu jako říct. Jo. Ale pak samozřejmě Ministerstvo spravedlnosti, které zase dělá tu právní úpravu, jo, která vlastně dělá novely těch zákonů, která se zabývá vlastně dětmi, těmi, co páchají ty protiprávní činy. Jo. Zabývá se vlastně i soudy, státním zastupitelstvím, vlastně orgány, které taky fungují, hlavně teda u dětí, které vlastně jsou na střetu se zákonem. Tak Ministerstvo školství a mládeže, které vlastně zřizuje se domovy, dětské domovy, výchovné ústavy, diagnostické ústavy, jo, které vlastně jak kdyby řeší to, jestli je dostatečná kapacita, anebo jestli je nedostatečná kapacita. A ty ministerstva, i když třeba to jsou, jako mělo by to být vláda, která třeba funguje, ale dlouhodobě to nefunguje, protože to ministerstvo má svůj pohled na tu danou problematiku, tu nelový bych řekl, a ty průniky, nebo to, kde se vlastně shodnou, jsou jako velmi, jako bych řekl, nedostatečné. Jo, protože potom vlastně Ministerstvo práce sociální věci říká, máme málo míst v dětských domovech, a Ministerstvo školství říká, ale já si myslím, že máte dost. Jo, a pak se to samozřejmě bije. Jo, a pak máte v reálu situaci, kdy vlastně máte dítě, které nemůže být v rodině. Nemáte pro něj pěstouny, ale současně není místo v dětském domově. Takže já obepisuji všechny dětské domové na Moravě, jo, a vy ze všech dětských domovů na Moravě mi prostě napíšou nebo zavolají, sorry, nemáme místo pro to dítě. Samozřejmě já zase mám třeba nějaké jakoby i neformální kontakty v těch domovech, tam třeba, neříkám, že známe, ale prostě lidi, kteří mě znají, jo, a řeknou, dobře, pane Plečka, tak pro vás tu jedno místo, jako, jo, ale opravdu je to o tom, že člověk si cítí jak prodejce hrnců a přemlouvá, aby mu prostě, protože mi řeknou, ale vy jste 15., který nám dneska volá, máme jedno místo, a vy jste 15., jo, takže jako na jedné straně u nás je hodně dětí, budeme o tom mluvit dále v dětských domovech, na druhou stranu v praxi se fakt stává, že třeba půl roku, někdy rok hledáte místo v dětské domově pro dítě. Pěstouni, protože většinou to jsou děti třeba s výchovnými problémy, pěstouni pro ně nejsou, protože oni nejsou školeni na dítě, které je agresivní, které napadá, které klade, loupí, které fetuje. Jo? Oni jsou hodné dítě, které prostě bude jako normální, poslouchat, fungovat. Jo? Takže jako tohle je jak kdyby jako problém. A je tam boj my jako OSPOD, MPSV a Ministerstvo školství, které říká, že ústavu je dost. Ministerstvo zdravotnictví to vlastně zřizuje dětské domovy pro děti do 3 let. Teď vlastně už nemůžeme dávat děti do domovů do 3 let, můžeme dávat pouze do ZDVOPů nebo k těm pěstounům na přechodnou dobu. Jsou tam pouze děti, nebo můžou se tam dávat děti se zdravotním postižením. No.
Do budoucna se plánuje, že se úplně zruší, že budou prostě jenom nějaké ty domovy pro osoby s zdravotním postižením, ale že tam nebudou jak kdyby klasické dětské domovy. Jo, samozřejmě zase řeší ministerstvo zdravotnictví i praktické lékařství pro děti, různá vyšetření a podobně. Zase třeba je nedostatek praktických lékařů nebo i nedostatek zubařů. Jo. Dneska už funguje takový systém, že vlastně mám s tím praktickou zkušenost, přišel za mnou klient, mám zkažené zuby, nemám zubaře, uvolal jsem všechny zubaře v Ostravě, řádně si platím zdravotní pojištění, ale prostě není zubař. A dneska už vlastně v rámci, myslím, že to je stránka ministerstva zdravotnictví, tak jsme napsali, to je taková jakby stížnost na pojišťovnu, že prostě pojišťovna nebo žádost, ať najde tomu dítěti zubaře nebo nějakého odborníka, jo. A do měsíce oni jsou povinni to najít a skutečně ho našli. Jo? To znamená, dneska už díky tomu, tím, že se jakby stěžovalo, protože ta pojišťovna je povinná jako zajistit. Jo? To, že vlastně ti lékaři jsou téměř v seniorském věku a prostě jich v nejbližší době snad třetina jich prostě ubude a nebudou prostě, jo? Tak to je jedna věc. Jo? Ale nějaké dílčí změny, dílčí zlepšení v tom systému jsou. Jo? Já jsem vlastně začínal na OSPODu, teď neříkám, že končí na OSPODu, ale jsem pořád na tom OSPODu, tak vnímám, že prostě se ty věci jakby zlepšujou. I když se v médiích a různě mluví o tom, že se nezlepšujou, zlepšují se pomalu, ale zlepšují se i díky těm lidem, kteří to dělají. Jo? Kteří opravdu to fakt dělají i tím srdcem, i tím prostě, že s tím nasazením, s tím elánem. Ministerstvo vnitra, jo, to nás zase řeší jakby personálně, děláme různé školení, oni zajišťují i to vlastně tu odbornou způsobilost. Jo, takže je to vlastně další oblast, jsme vlastně jakby úředníci, kteří spadají pod ministerstvo vnitra. Jo, soudy, to je jakby specifická věc, víte, že je několik typů soudů, trestní soudy, opatrovnické soudy, soudy pro mládež a podobně. Jo, takže o tom taky ještě bude řeč. A samotné orgány sociálně právní ochrany dětí. Jo, je jich několik, jo, ať od běžných obecních úřadů prvního typu až po ty trojkové s rozšířenou působností, což jsme vlastně my, jak kdyby ten základní orgán sociálně právní ochrany. Funguje to v praxi tak, že i třeba nějaká malá vesnička musí mít standardy kvality sociálně právní ochrany, podle kterých ví, když se ocitne ohrožené dítě, co bude dělat. Většinou to tam koordinuje starosta, který vlastně dá echo tou magistrátu, kde ten OSPOD a vlastně oni tomu děti pomůžou. Jo. Je to samozřejmě i UMPOD v Brně, jo, ti jsou vás dobří v tom, že opravdu jsou, když ta mezinárodní složka, různé únosy dětí, jo, tak ti dělají, bych řekl, hodně záslužnou práci. Různé krajské úřady, ti nás metodicky vedou různé evidence, pěstounů, osvojitelů a podobně. Jo, taky bych řekl, že ta spolupráce je fajn. A pak jsou pověřené osoby, jsou to různé neziskovky, které třeba školí ty pěstouny, jo, nebo zajišťují nějakou oblast té sociální právní ochrany. No. Ta ochrana vlastně zajišťuje to, aby to dítě mohlo řádně žít, prospívat, aby mělo dobré podmínky pro svůj život a nerušenou výchovu, aby ta rodina nějakým způsobem fungovala. No. To, že v praxi to nevždy funguje, je důkazem toho, že vlastně existují ty orgány dětí, ale že nás pořád ještě nezrušili. Jo, co doufám, že se ani nikdy nestane. Samozřejmě to, jestli bude to forma, jak teď, že jsme jakby úředníci, kteří patří pod úřad, anebo jestli to bude nějaká samostatná, jak třeba v Norsku, Barnevernet, nebo jak se jmenuje, tak to je druhá věc. Jo. Důležité je fakt, aby ta ochrana dětí zůstala. V dnešní době vlastně se takovým nějakým způsobem vyděluje kolizní opatrovnictví. To znamená, že jsou nějaké spory, když se svěřuje dítě do péče nebo spory mezi rodičů, tak tam ustanovení kolizní opatrovník. V praxi to bylo tak, že vlastně jsme většinou byli ustanováni dny. My jako OSPOD, dneska vlastně bývají ustanovování i advokáti, kteří třeba absolutně nemají zkušenosti s práci s dětmi, nemají vzdělání, jo, ale jsou ti zástupci toho dítěte, kteří to dítě vidí až třeba před samotným soudním jednáním. Jo, to je praxe, jo, která se mi jako nelíbí a která prostě je. A dneska vlastně to funguje tak, že paralelně vedu dva spisy. Mám spis, kde mám dítě ohrožené, šestkový spis, a vedu druhý spis, kde jsem jako kolizní opatrovník, kde můžu mít jenom dokumenty, které vlastně nějakým způsobem jsem zjistil jako kolizní opatrovník. Takže když přijdu do rodiny jako ospodák šestkový, musí se mnou spolupracovat, můžu jim dát pokutu a tak dále, musím všechno říct, přijdu jako kolízní, tak vlastně nemusím je pustit dovnitř, můžou mi říct blbosti, jo. A teď správně bych měl já oficiálně sám sebe požádat, abych já se informoval o tom, co v té rodině se děje, jo. Protože jsou úřady, kde vlastně je kolízní opatrovník a šestkový pracovník, kde jsou rozdělení. U nás to je pořád ještě dohromady, že prostě máme, i když mám dva spisy, tak to dělá jeden pracovník, jo, což za mě jako fajn, jo, ale na těch ostatních úřadech fakt si musí psát zprávu, řeším tady toto, jo, ale pozor, ti rodiče fetujou, jo, to dítě, já nevím, utíká a živí se prostitucí, jo, ale jako ten kolizní třeba to vůbec jako nezjistím. Jo.
uvidíme, jak to bude dál. Jo, je to o tom, že potom v praxi musím vytisknout dvakrát ten záznam a jednou to dát do jednoho spisu a po druhé do toho druhého spisu. Jo, je to takové jak kdyby papírování, navíc komplikované, ale samozřejmě ochrana toho dítěte je jak kdyby jako zajištěna. No. Ona trvá teda do 18 let, v výjimečných případech, pokud je prodloužena ústavní výchova do 19, tak trvá do 19. Máme samozřejmě i standardy kvality, které vlastně vždycky dávám i studentům k nahlédnutí. Jo, je to jak kdyby jako zajímavý dokument, na druhou stranu není to o tom, že bych s nimi pracoval úplně každý den. Jo, jsou tam spíš takové jak kdyby základní postupy, jo, ale a občas se i aktualizují, což si myslím, že je fajn. Tak, máme teda, jak jsem říkal, 2 oddělení. Na jednom oddělení vlastně 22 sociálních pracovníků, 103 specialisti na domácí násilí a vykonávají tu základní sociálně právní ochranu. Jo, u nás vlastně na jihu máme nějak okresní město 95 000 lidí, z toho je vlastně 18 000 dětí. Jo. A v praxi je to tak, že vlastně ten pracovník má 40 až 80 dětí, které máte vlastně dlouhodobé spolupráce. U kurátorů je to podobné, akorát tam je vlastně nějaký poloviční počty, jo, protože samozřejmě ta práce s tím dítětem, který má výchovné problémy, náročnější, jo, takže máme těch 20 až 40 dětí a teď aktuálně vlastně nějakých 31 dětí. Jo. Optimální počet asi těch 25, jo, protože opravdu je to o tom, budeme o tom mluvit dál, že s těmi rodinami musíte spolupracovat, musíte se jim věnovat, musíte všechno zapisovat, co není ve spise, jako by nebylo. Jo, to opravdu jako je základ, tím si vlastně chráníte, jak se říká, i svůj zadek, jo, protože když jenom jako dobře pracujete, ale v tom spise to není, tak potom přijde kontrola, přijde nějaká inspekce a oni jdou po tom spisu. Oni se s váma nebudou bavit. Jo? Takže prostě jako to jak kdyby je důležité i najít nějakou míru, jo? Protože máte třeba za den 30 hovorů, do toho máte 4 jednání a ještě máte řešit nějaké další věci, dělat individuální plány. A všecko to musíte papírově a administrativně zvládnout. Jo? Není to samozřejmě o tom, že to musíte zvládnout ten den, ale nemůžete třeba půl roku do toho spisu nic nenapsat. Jo? To jako nejde, jo? Protože jdete na nemocenskou, přijde kolega, který řeší nějakou aktuální situaci a on se potřebuje dozvědět, jestli to dítě je v ústavu, on se potřebuje dozvědět, že rodiče třeba se droguje závislý, on se potřebuje dozvědět, že to dítě utíká. Jo? A pokud se to nedozví, tak samozřejmě ta práce není kvalitní, jo? Nebo nemůže být kvalitní a tomu dítě se třeba dostatečně nepomůže. Jo, ta naše sociální kurátora je vlastně i v rámci toho zákona vymezena. Jo. Jedná se o to, aby když zjistíme nějaké problémy v té rodině, aby jsme zabránili minimálně jejich zhoršování, případně aby se nám podařilo třeba zlepšit tu situaci, jo, aby se ty selhání neopakovaly, nebo aby byly jako menší. Jo. To znamená jako samozřejmě neškodit a snažit se jakby pomáhat. Jo. Ty naše děti zanedbávají povinnou školní docházku, nepracují, spáchají trestný čin a podobně. Vlastně v předchozím slajdu nebo v minulosti už jsem to tam ukazoval. Jo, ta problematika je poměrně široká. Mění se třeba i nějaké, jako bych řekl, styly. Dětí hodně teď přibývá různých sebepoškozování, přeposílání té dětské pornografie, sebevražedného jednání. Jo, tady ty věci se kdyby jako objevujou. Jo, ubývá možná záškoláctví. Máme vlastně i v našem obvodu takzvané dětské gangy, jo, to znamená děti, které organizovaně nějak přepadají lidi, kradou, ublížují. A my postupně ty gangy jakby rozebíráme, to znamená, že ty děti jak kdyby někde umístíme, dáme je do nějakého zařízení, výchovného ústavu, do diagnostického ústavu, ale v praxi se děje to, že to dítě nahrazeno ten člen nějakým jiným, třeba mladším, jo, že prostě nedaří se to úplně jakby rozbít, aby prostě nebyly. Jo, jakože, a samozřejmě často to bývá tak, že to organizuje nějaká dospělá osoba, protože víte, že děti pod 15 let vlastně nejsou trestně odpovědné, jo, ale to, že nejsou postižitelné, to není úplně tak pravda. My samozřejmě navrhneme nějaká preventivní opatření. V praxi děláme třeba přednášky na základních školách, jo, děláme vlastně preventivní akce na ubytovnách, že třeba přijdeme a lidi informujeme, třeba je tam problém s rozšířením štění, s problém s nějakými dětskými onemocněními, jo, vší a podobně, protože informujeme, jaké jsou třeba prostředky a podobně. Jo. Samozřejmě je to o tom, že ne všichni klienti mají zájem o ty informace, nebo že prostě přijdou, tam to vejde a tam to odejde. Jo. Ale snažíme se dělat i tady toto v poslední době. My vlastně, pokud dítě nějakým způsobem je ve styku s nějakým státním orgánem, tak vždy bychom tam měli být my přítomní. Aby jsme garantovali, že ten proces toho, co se děje, bude zákonný a že tomu dítěti nebude nějak uškoděno. Jo? Není možné třeba, aby vyslýchali, nebo aby dítě bylo u soudu vyslýcháno, nebo na policii, nebo na přestupcích, bez naší přítomnosti. Jo? Protože samozřejmě v praxi se děje to, že někdy ti pracovníci se dopustí nějakou selhání, že třeba nevhodně
se chovají k tomu dítěti, takže opakovaně jsem třeba musel zasahovat a říkat, panu policisto, takhle ne. Zažil jsem třeba i situaci, kdy dítě bylo vyslýcháno, dítě pod 15 let, 10 večer, jo, on chtěl pokračovat výslech trval už 1,5 hodiny. Jsem říkal, pane policisto, nezlobte se, ale prostě po 10. hodině i podle vaší metodiky, vašeho policejního pokynu, nemůžete vyslýchat dítě pod 15 let. Tam je koukal, jsem říkal, opravdu ukončíte výslech, poslední otázka a končíme. Zítra se tady můžeme sejít 8 hodin. Jo. Takže je to o tom, že prostě ten pracovník musí být jako emancipovaný, vystoupit z komfortní zóny a jít do střetu. Jo, protože u toho třeba vy u soudu vypovídáte proti rodičům, kteří týrají ty děti. Jo. A je to o tom, že v praxi vám chodí třeba pozvánky na vaši soukromou adresu. Já nejsem pozvaný jako orgán sociálně právní ochrany, ale jsem pozván jako Petr Plečka, který bydlí v Zábřehu kostela. Jo? Takže a s tím se taky třeba jako bojuje. Zatím jsme nedostali jako, jsme vlastně dotaz na magistrát, aby nějakým způsobem se k tomu postavil. Já jsem říkal, nemám problém vypovídat, ale mám problém s tím, že tam uvadějí moji adresu, že prostě mě vyslýchají, jak kdybych já malem to dítě týral, jo? S tím, jak kdyby s tím procesem. Proč mě nepozvou, nebo proč po mě chcou občanský průkaz, já mám služební průkaz. Jo? Takové jak kdyby věci, které se postupně odbourávají, ale pořád ještě třeba nějakým způsobem i toho pracovníka můžou ovlivňovat. A je tam můj trvalý pobyt, na trvalém pobytu je třeba bydlí moji blízcí lidi. A já nepotřebuji, aby nějaký násilník si je našel a ublížil mi. Jo? Takže to jsou takové jakby dílčí nedostatky, které třeba tomu člověku můžou vadit, mi teda osobně vadí. Jo? My samozřejmě máme i jakby takovou návazanou spolupráci s kurátory pro dospělé, kteří vlastně jsou na tom vedlejším oddělení, kteří s dětmi, které zletí, které vycházejí z těch ústavů, můžou začít spolupracovat. Jo. Půl roku předtím děláme, nebo aspoň já teda většinou dělám případové konference, někdy s kolegou třeba udělají nějaký takový jako pohovor, kde vlastně se jednak seznámí to dítě s tím kurátorem pro dospělé a dohodnou se, bude potřeba pomoc, nebude potřebovat pomoc. Jo. A to, jestli ji využije, nevyužije, to už potom závisí na tom dítěti. Jo. V minulosti to taky nebývalo, takže tam je to taky pokrok, že může řešit, kde budu bydlet, jaké budu mít finance. Jo, mám problém řešit nějaké věci z úřady, mám dluhy. Jo, a tady ze vším může ten pracovník pomoct. Já můžu jednorázově, když za mnou přijde zletilé dítě, můžu mu dát základní sociální poradenství, ale nemůžeme se domluvit na nějaké dlouhodobé spolupráci. Když to třeba ta kuratela pro dospělé, ta může. Jak jsem mluvil o těch dětech do 15 let, nejsou trestně odpovědné, ale neznamená to, že by za jejich protiprávní jednání nenasledoval nějaký v úzovkách trest nebo nějaké opatření. Jo, říkají se tomu výchovná opatření a je několik napomenutí z výstrahu, dole probačního úředníka, spolupráce se střediskem výchovné péče a zase vyhodnocuje, jestli to funguje, jestli to dítě pokračuje, nepokračuje. Jo? Začíná se třeba tím napomenutím a pak se přitvrzuje. Nejtvrdší je ta ochrana výchova. To je v podstatě jak kdyby ve specializovaných zařízeních, není to běžný dětský domov, jsou to zařízení, kde prostě třeba jsou zavřívané okna, jsou tam omezené vycházky nebo je tam nějaký jako přísnější režim. Je to v podstatě jak kdyby výkon trestu, ale pro děti. Jo, i když se to takhle kdyby nejmenuje, je to častokrát dano i tím, že třeba i potřeba tu společnost ochránit. Jo, protože opravdu v výjimečných případech jsou děti, které jsou velmi agresivní a které jsou nebezpečné svému okolí a můžou mít třeba 12 let. U těch starších dětí tam ta škála těch opatření je větší, jo, jsou tam výchovná opatření, srovnatelná vlastně jako u těch dětí do 15 let, pak dále ochranná opatření a nejpřísnější je trestní. To znamená, i člověk od 15 let může jít do vězení. Měl jsem několik dětí v letošním roce, chlapce, který byl ve výkonu trestu, předtím ve vazbě. Jo? A je to o tom, že taky pokračovali třeba z té svojí činnosti. Jo? Nedali si říct, měli podmínku a pořád utíkali a podobně. Jo? Až to skončilo opravdu tím vězením. A samozřejmě může to být selhání toho pracovníka, ale může to být i selhání jenom prostě toho dítěte. I když jste udělali všechno dobře, to dítě může stejně v tom vězení skončit. U dětí, nebo děti mají zvýšenou ochranu v tom, že v podstatě je povinnost každého, pokud zjistíte, že nějaké ohrožené, týrané dítě, to nahlásit. No. Buď to nahlásit, že jakýmkoliv způsobem, osobně, e-mailem, přes sociální sítě, dopisem, anonymním, jakkoliv, ale prostě něco s tím dělat. Jo, protože vlastně víceméně to, co my řešíme, nebo to, co zjistíme, tak je špička ledovce. Jo, těch ohrožených dětí je mnohem více, než kolik třeba máme v evidenci. No. Výborná věc, kterou můžeme jako orgán ochrany dětí dělat, jsou takzvaná předběžná opatření. To znamená, když zjistíme, že dítě je bezprostředně ohroženo na zdraví, na životě, nemůže zůstat tam, kde je, můžeme hned jednat. Můžeme napsat předběžné opatření, jet na soud, soud to vydá a dítě bereme z rodiny a dáváme ho někde do bezpečného prostředí. Dneska už se dělá to, že vlastně ty děti se dávají takzvaným pěstounům na přechodnou dobu, které můžou být vlastně až půl rok.
s tím, že těch pěstounů na přechodnou dobu na tuhle činnost je jak kdyby dostatek. Problém jsou dlouhodobí pěstouni. U dlouhodobých pěstounů je málo, takže v praxi se stává to, že dítě sice na ten půl rok je u pěstounů na přechodnou dobu, ale pak jde buď zpátky k rodině, anebo jde do dětského domova. Jo, protože nejsou pěstouni. Je to jedna z věcí, o které jsem třeba uvažoval jako soukromá osoba. Nicméně, pokud chcete být pěstoun, tak jednak musíte skončit jeden z partnerů s prací a máte zhruba asi nějakých 25 000 měsíčně na to, abyste jak by všechno zajištili a nemůžete u toho pracovat. Jo, takže je to vlastně, že jednak poklesnete vlastně ve svých příjmech, jo, a je to do jisté míry i limitující. Jo. Proto ti pěstounů není tolik. Jo, dneska, když jdete pracovat někde do průmyslové zóny v Hrabové, člověk ze základní školy tam třeba vydělá 30 čistého. Tak proč by šel dělat pěstouna? Jo, takže jako ten systém vázne trošku na tom, že prostě jakby tam není dostatek financí. Jo. Na druhou stranu třeba ústavní výchova a zajištění třeba tyhle ústavních věcí nebo kdyby těch věcí, které zajišťují nějaká zařízení, tak to má daleko větší náklady, jo, protože tam není jeden člověk, který se stará, je tam spousta lidí, jsou tam lidi, kteří musí zabezpečit vlastně fungování toho všeho. My jako hospod máme vlastně možnost jí podávat různé návrhy. Jo. Je to fajn věc, a která vlastně může i těm dětem pomoci. No, znamená, můžeme dítě dát návrh na nařízení ústavní výchovy, svěření do střediska výchovné péče, do ZDVOPu, jo, do pěstounské péče a podobně. Jo, my o tom nerozhodujeme. Jo, milná věc je to, že vlastně lidé si myslí, že hospod odebírá děti. Ne, on podává pouze návrhy. Jo. Ale samozřejmě zase, ten návrh musí být neprůstřelný, musí být natolik dobře zpracovaný, aby uspěl. Jo. Já když dávám návrh třeba na to, aby dítě bylo odebráno z rodiny, tak já musím sepsat návrh, musím mít veškeré podklady, jdu za mojí vedoucí oddělení, tam mi to schválí, pak musím mít za vedoucí odboru, ta to taky musí schválit, pak to jde ještě na soud a musí to vydat rozsudek nebo usnesení o předběžném opatření ten soudce. Čili vlastně jak 4-5 lidí v podstatě o tom jak kdyby rozhoduje. Jo, takže to není o tom, že když se stane nějaké selhání systému, může se stát, ale většinou to tak nebývá, protože minimálně jeden z těch lidí to může zastavit. Říct, ale to je blbost, proč chcete odebírat, není k tomu důvod, vy jste ještě nesistili tady tuhle možnost. Jo, čili jako bych řekl, ten systém funguje velmi dobře. Jo. Ale opravdu, aby k tomu skutečně došlo, musí být závažné důvody. Jo, v praxi stříká krev, praskají kosti. Není to o tom, že dítě má modřinku. Jo, je to opravdu fakt jako že tomu dítěti je hodně ublíží, nebo vyhodnotíte si, že ten člověk je fakt nebezpečný. Jo. Protože se vám potom stane, že ten návrh vám vlastně jak kdyby ten soudce smete, nebo řekne, já to tak nevidím. Jo, takže to jsou další vlastně naše návrhy. Co se v praxi děje, může teda to činit i soud, že když vidíme, že to rodině něco nefunguje, můžeme ty rodiče, to dítě nebo celou tu skupinu vlastně napomenout. No, můžeme stanovit dohled. Dohled je víceméně takový, jak kdyby zvížený prst, který měla by tam být intenzivnější spolupráce. Jo, že máte třeba běžnou spolupráci, do té rodiny třeba jdete jednou měsíčně, jednou za 2 měsíce, když máte dohled, tak je to opravdu jak kdyby častější. Jednak tam máte většinou i nějakou neziskovku, která vám dává zprávy, jo, čili vlastně víte jak kdyby víc o tom dítěti, vyžadovat si zprávy ze škol, z různých orgánů, z organizací, od lékaře, jo, takže máte jak kdyby to a sledujete. Zlepšuje se to, nezlepšujete se to a potom, pokud se nezlepšuje, tak můžete dát jako další vlastně návrhy. Jo. Vy můžete uložit povinnost nebo zakázat vlastně těm buď dětem nebo těm rodičům určité činnosti. Jo. Můžete zakázat, že nemůžou chodit na nějaká místa, že nemůžou dělat určité činnosti, jo, že se nemůžou třeba stýkat s nějakými partou dětí, které fetují nebo které kradou. V praxi to děje tak, že to kontroluje třeba městská policie. Jo, není to tak, že já bych pobíhal různě po Ostravě a teď sledoval. Jo. Pokud něco vidím, tak zavolám městskou policii, ale samozřejmě potom ke městu dostane a pak si pozvu vlastně ty rodiny a i ty děti. Jo, můžeme uložit i rodinám povinnost, aby se účastnili využijí odbornou poradenskou pomoc. Jo. V praxi se to děje občas, jo, ale je tam problém v tom, že je to zase omezené, že to je prostě první setkání nebo nějaké 3 hodiny, jo, které asi úplně nějak tu situaci nezachrání. Jo, další z opatření, že se může dát návrh, aby dítě, pokud nemůže být v té rodině, aby se nedávalo rovnou do dětského domova, ale aby bylo buď v tom středisku výchovné péče, anebo v tom ZDVOPu Klokánku. Jo. A nebo v nějakém zdravotnickém zařízení. My sledujeme samozřejmě i děti, které mají buď
nařízenou ústavní výchovu nebo uloženou ochrannou výchovu. V praxi to funguje tak, nebo rozdíl mezi takový, že vlastně ústavní výchova je rodině právní opatření, to znamená, tam nějakým způsobem selhávají rodiče, nefungují tam rodiče a můžou tam být nějaké mírné výchovné problémy dítěte. Ochranná výchova je vyloženě, jak jsem říkal, náhrada výkonu trestu, to znamená, tam jsou závažné výchovné problémy dítěte, závažná trestná činnost, která ohrožuje společnost i to samotné dítě. V praxi musíme ty děti navštěvovat jednou za 3 měsíce, stejně tak rodiče. Je to prostě dáno zákonem, není možné prostě tu lhůtu porušit, jinak samozřejmě je to velké pochybení. A 2krát ročně, co 6 měsíců, posíláme vlastně z soudu zprávu, jestli to funguje, to opatření, anebo jestli může být zrušeno. Jo? Čili není to tak, že dítě odebráno je v dětském domově a je tam až do 18 let. Ne, to se pořád sleduje. Jo? A řada těch dětí se vrací zpátky. Tak. Možná nějaké možné denní činnosti. Jo? Velmi se, bych řekl, liší můj úřední den, to znamená pondělky, pátky od 7, nebo mám úřední hodiny od 8 do 5 hodin. Jinak tu pružnou pracovní dobu mám od 6 do 6. Čili můžu pracovat od 6 do 6, ale úřední den tam musím být od 7 do 5. A ten den vlastně tam mají právo chodit klienti. Jo? Jsou vlastně, ta budova je otevřená, čili vlastně buď jsem domluvený s tím klientem, že přijde, anebo prostě přijde takzvané na překvapení, nebo bez nějakého ohlášení. Hodně je to řešení nějaké pošty, zakládání byrokracii, administrativě, těch věcí hodně. Děláme také pohovory s dětmi, pohovory vlastně s těmi rodiči, o tom se píšeme protokoly. Zase se vyhodnocuje, jestli je potřeba sepsat ten protokol, anebo jestli to je věc, která se dá třeba vyřešit nějakým záznamem. Jo? Takové ty zásadní věci, třeba rodič přijde a řekne, já chci dát děti do ústavu, tak byste o tom měli mít doklad třeba podepsaný tím rodičem. Jo? Telefonní hovory, ty bývají taky časté, buď teda voláme klientům, anebo nám volají. Zase každý ten telefonní hovor musí být zapsaný v tom našem systému. Jo? Vyhodnocujeme vlastně ty podněty, zprávy, které dostáváme, jestli to dítě je ohroženo, jestli s ním zájme spolupráci nebo ne. Jo, projíždíme vlastně spisovou dokumentaci a kontrolujeme, co je tam potřeba, plánujeme další postup, co dělat s tou situací. Co se ještě často dělá, aspoň teda na našem úřadu, jsou případové konference, kdy vlastně sezveme všechny důležité dítě, rodiče, ze školy, lékaře, další odborníky, neziskovky, co s tou rodinou pracují, nebo i další prostě lidi, kteří vlastně mají informace o tom dítěti a tam neseme třeba nějaký problém. Třeba dítě nechodí do školy, nebo matka není schopna pečovat o dítě, jo, nebo dítě kráde, utíká z domu, fetuje, živí se prostitucí. Jo, a teď vlastně se plánuje, co bude dál. A plánuje se postup, když to bude fungovat, a plánuje se postup, když to nebude fungovat. A na základě toho potom činíme další kroky. Jo, dneska v podstatě už, pokud to není fakt ohrožení života a zdraví, tak soud vyžaduje, že musí před každým naším návrhem, každým naším rozhodnutím být dělána případová konference. Jo, aby se vlastně všichni ti důležití mohli k té situaci vyjádřit. Samozřejmě pro mě třeba nejdůležitější to dítě, jo, které má hodně do toho, co mluvit. To, že dítě řekne, ale já chci krást, chci udíkat, živit se prostitucí, ještě neznamená, že mu vyhovíme, jo, protože já hájím zájmy dítěte a někdy dítě může chtít i to, co není v jeho zájmu. Jo, ale samozřejmě pokud je situace, že dítě vyhodnotí, nebo dítě řekne nějaký svůj zájem a já vyhodnotím, že ano, je to v zájmu dítěte, dítě chce být v péči otce, protože se líp stará, má větší zájem, tak to podpořím. No. V reálu to funguje tak, že možná v 90% případů, pokud to dobře podložíme a argumentujeme, tak soud vyhoví našemu návrhu nebo tomu našemu stanovisku. Jo. Není to o tom, že by to bylo 50, ne 50, jo. Ale je to opravdu o tom, že ta naše práce musí být důkladná a oni se nás zeptají, a co jste dělal před tím podáním toho návrhu? A já řeknu, dívejte, zkoušel jsem tady toto, pak jsem dal napomenutí, pak jsem dal dohled, pak jsem to dítě zaháčkoval do střediska výchovné péče, jo, zkoušel jsem tyhle neziskovky, tyhle služby, jo, a nefungovalo to. Dělali jsme případovou konferenci, dali jsme rodičům varování, jo, ale pořád to nefungovalo a teď jsem dneska tady s tím návrhem na nařízení ústavní výchovy. Jo, takže opravdu musíte mít nemůžete ze dne na den rozhodnout o nějakém velkém opatření. Je to opravdu jak kdyby dílčí práce, která může skončit až třeba nějakým takovým velkým zásahem do té rodiny. Tak, pak neúřední den. Jo. Ten je hodně spojený s tím, že vlastně vyrážíme do terénu. Chodíme ke klientům domů, děti navštěvujeme ve školách, chodíme na výslechy, chodíme na soudy. My máme vlastně oprávnění s dětma hovořit tam, kde jsou, kdekoliv, bez vědomí rodičů. Jo. Můžeme samozřejmě tady z těch komunikací s klienty činit různé záznamy, písemné záznamy, audiozáznamy, videozáznamy, jo, další věci. Všechno se samozřejmě eviduje a všude velká mlčenlivost. To znamená, že to nesmí nikde vynášet, nikde zveřejňovat i po skončení pracovního poměru. Jo.
často bývají i přestupková jednání, výslechy na policii. Jo, všude jsme přítomní a my nejsme ten, který vyslýchá to dítě. My jsme tam ti, kteří vlastně jakby hájí zájmy práva toho dítěte, kteří mají zvednout prst a říct, ne, pane soudce, nebo ne, paní úřednice přestupková, jo, tohle je špatně položená otázka, nebo tohle prostě, jo. V praxi to funguje, že opravdu tomu dítěti je pomoženo a že nejsou jak kdyby poškozená jeho práva, jeho zájmy. Další věc, celoměstská pohotovost. Nevím, jestli to víte, ale v Ostravě a vlastně v celé republice je zajištěna sociálně právní ochrana v termínu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Jo. Čili po mojí jak kdyby nějaké pracovní době, když jsem zrovna pracovník konající službu, jsem na telefonu a jsem připraven zasáhnout. Jo, a taky vlastně v rámci toho systému vykonávám tu celoměstskou pohotovost 2x ročně, 2 týdny v roce jsou to, kdy vlastně vykonávám tu činnost a 2 týdny v roce, kdy jsem jakby na telefonu jako pomocník toho pracovníka, který když třeba jede na zásah a věze dítě do Prahy, tak abych ho zastoupil. No, a bývá to o tom samozřejmě hodně o nějaké oznámení policie, že mi třeba volají ve 2 v noci, že zajištili dítě, které je na útěku z ústavu a že ho převezou do ústavu. No, že třeba se to zapíše a nemusím vyjíždět na místo. Ale pak jsou situace, mám tady dítě, které prostě bylo zbíto, znásilněno, potřebuji okamžitě dělat výslech. Jo, potřebuji, abyste byl přítom na místě. Nebo mám tady rodiče, kteří jsou totálně opití, svetovaní, nejsou schopni pečovat dítě, přijďte a zajistěte dítě. Jo, takže vlastně já zjišťuju, je volné místo ve zdvopu, jsou nějací příbuzní, jsou nějací sousedé. Pokud nejsou, tak musím kontaktovat soudce a říct, pane soudce, mám dítě, které je zajištěné, kterého nemám momentálně kde dát, ale domluvíme se na tom, že podám návrh na předběžné opatření, aby ho umístili třeba do diagnostického ústavu do Bohumína. Jo. Takže pak musím sepsat ten návrh, jo, a pak to dítě, oni reagují průměrně rychle, i ti soudci mají pohotovost, takže i v ty 2 v noci je schopen soudce vydat předběžko a já s tím jedu s tím dítětem do toho ústavu. Jo. Samozřejmě někdy nastává situace, že jsou 2 kolizní věci, pak to řeší ten pracovník, který je tak nazvané při službě. Jo, ale opravdu je to fajn, že to je zajištěno non-stop. Je tajné číslo, protože se v praxi stávalo, že se vyzradilo a pak samozřejmě jsou lidé, různí stěžovatelé, kteří třeba vám volají. Jo, kteří třeba hodně jsou problémy třeba při styku dítěte, v praxi se mi stalo, že rodiče přetahovali o dítě. Já jsem říkal, ale teď ve 2 v noci se nebudete přetahovat o dítě. To dítě zůstane teď tam, kde je, to znamená, je třeba u otce, do ráno se vyspí a v pondělí přijdete na hospod a tam si to dál dořešíte. Jo, ale dítě nebudete přetahovat teď na místě, protože když to budete dělat, já přijdu na místo, vyhodnotím, že nejste schopni zajistit péči o dítě a to dítě beru a vezu ho do klokánku. Jo, protože já neohrozím to dítě. A stalo se mi, že prostě policista vyzradil číslo tomu otci a mi potom vyvolával. No, takže já jsem operatem potom hlásil vlastně na magistrát, že teda to číslo bylo vyzrazeno, jo, a že se muselo teda řešit nové číslo. Jo. Takže opravdu je to tajné. Funguje to v praxi tak, že ohrožené dítě, když víte o ohroženém dítěti, tak ideálně ho zavést na služebnou policii nebo informovat policii a oni mají kontakt na nás. Takže oni vlastně, když zjistí, že je dítě, které je ohrožené, které je nezajištěné, tak zavolají toho pracovníka, ať přijde na místo a pomůže tomu dítěti. Jo? Takže vlastně ta ochrana je zajištěná non-stop. Funguje to tak, že pak druhý den jdete ráno do práce, jo? Takže v praxi třeba jste ve 4 hodiny ráno na výslechu a potom 6 dále prostě, jo, dáte si doma sprchu, kafe a jdete na pracovat celý den. Jo? Dělají někdy třeba zátahy na studolní, stalo se mi, že jsem měl 15 hovorů za noc, jo? Co půl hodiny, takže v podstatě se třeba nevyspíte. Jo? Na druhou stranu nebývá to úplně každý den a je to fajn, že vlastně děláte něco smysluplného. I v rámci té činnosti, já jsem kurátor, jo, mám nějaké jakby svoje zaměření, ale ta celoměstská pohotovost na všechny děti, takže řešíte i miminka. No, takže i proto třeba člověk musí být zdatný i v tomhle, kde to dítě dát. Problém je v tom, pokud to dítě máte, nemá žádné příbuzné, nemá nikoho, nemáte ho kde dát a v tom zdvopu není volné místo. Tak ho nevezete do Ostravy, tady do Náruče, ale vezete ho do Rymařova nebo do Opavy. Pokud není v Moravskoslezském kraji volné místo, tak ho vezete do Olomouckého kraje, jo? Že nemůžete ho nechat prostě někde. Jo? Ještě jedna výjimka, pokud voláte jakby všechny ty zdvopy a není volné místo, tak na takzvané krizové lůžko vám ho v tom nejbližším zdvopu vemou, ale jenom do rána. Jo? Takže vy jako mezidobí zjišťujete, je někdo, rodiče už vystřízlivěli, nebo musím psát předběžko. Jo? Takže jako kdyby ten systém trošku hapruje na tom, že kdyby nejsou ta místa volná v těch zdvopech. Hodně se jich zrušilo, jo, a častokrát, můžete se jí podívat na stránkách, tuším, zdvop.cz, kapacita. A většinou je to plné. Jo, jakože občas je volné místo, jo, ale je fajn, že to vůbec je.
jo, ale za mě třeba kapacita by měla být o něco vyšší. Minimálně třeba mít jako jedno místo prostě fakt vyčleněné tady pro tyhle případy. Přijde mi nějaký podnět, přijde mi nějaká zpráva, buď je to anonym, nebo je to zpráva od konkrétní fyzické osoby, anebo z nějaké státní instituce, ze školy, z přestupků, z policie, od lékaře, že je prostě vyhodnotí, nebo že žádají prošetření situace, že nějaké dítě je ohroženo, že se něco prostě stalo. Zase je tam mlčenlivost. To znamená, škole jsem potom zpětně dám zprávu. Ano, děkuji za vaši zprávu. Vyhodnotil jsem to, že dítě je ohroženo a že s ním zahájí spolupráci, anebo děkuji vaši zprávu, vyhodnotil jsem, že to dítě není ohroženo, spolupráci nezahajuji. Na jiné informace škola nemá nárok. Jo. Ale pak jsou orgány jako policie, soud, státní zastupitelství, kterým samozřejmě poskytnou komplexní zprávu. Jo. Ale opravdu nemůžete jak kdyby informovat, protože když ty informace vyzradíte, tak samozřejmě se vystavujete i riziku nějakého trestu, jednak kdy vás můžou vyhodit a jednak můžete dostat pokutu. Každá ta žádost, ta zpráva, to oznámení, máme 30 dnů na vyřízení. Není to tak, že mi přijde zpráva, já tu zprávu odložím a řeknu si 29. den, aha, co to je, co tam píšou? Aha, dítě má 20 nevolených hodin. Ne. Já pokud mám volný čas, vždycky musíte vyhodnocovat, máte teď 20 věcí na řešení, co je nejurgentnější. No to dítě, které je ohrožené na životě, ne dítě, které nebylo jeden den ve škole. Jo. Ale musíte si tu práci organizovat tak, abyste se dostali k té činnosti a mohli jste posoudit tu věc a získat co nejvíc informací. Jo. To znamená, vyřizuje se to třeba v praxi třeba 5. den. Jo. A já zjistím, podívám se do našeho systému. Řešil jsem už někdy to dítě? Neřešil jsem to, mám tady nějaké podněty? Co o tom vím? Pozvu si tu rodinu. Jo. Zjišťuju, dělám rozhovor s rodičů, dělám rozhovor s dítětem, zavolám do školy, zeptám se lékaře, jo, co se děje. A na základě toho vyhodnotím, jestli to dítě je ohroženo, to znamená, jestli je na dítě podle paragrafu 6 a nebo není ohroženo. Pokud je, zakládám spis OM. Funguje to takhle. Jo? To znamená, ohlášení nějaký, vidíte na to? Ano. Jo. To znamená, že dostanu nějaký podnět. Jo? A vyhodnotím si, získám co nejvíc informací a vyhodnotím si, ano, je to věc na založení spisu, je to ohrožené dítě, je to na zahájení spolupráce. Tak všechny si sezvu a potom vlastně pracuju dál. Po tom úvodním získání informací udělám takzvané podrobné vyhodnocení. Pokud vyhodnotím, že vlastně to není šestkové dítě, není to ohrožené dítě, tak to zakládám jako běžnou poštu. To znamená, to jsou, jak tomu říkáme, spisy CE, někdy to mají jako spisy OM, kdy vlastně dám tam to vyhodnocení, zdůvodnění, proč to není ohrožené dítě a zakládám to do spisovny. Tam je vlastně i rozdílná skartační doba. U těch dlouhodobých spisů je 15 let, u těch jednorázových je 5 let. Jo. Ale výhoda je v tom, že vlastně i v tom našem elektronickém systému to pořád je. Jo. Takže mi se klidně může stát, že za měsíc, za 2 mi přijde jiná zpráva. Tím přijde zpráva se od lékaře. Jo. Takže už třeba potom je to na vyhodnocení, buď jsem to dobře nevyhodnotil, anebo ta situace je natolik vážná, že je potřeba to řešit. Jo. Takže můžu dělat nové vyhodnocení a už si ho vyhodnotím jako tu 6. Jo. Při tom vyhodnocování vlastně my zkoumáme 3 oblasti. Jo, pro nás je nejdůležitější potřeby toho dítěte, to znamená, jestli funguje, jestli je zdravé, jestli se učí, jak je vyspělé, jak funguje, jestli zvládá, jestli je samostatné. Pak zkoumáme vlastně rodičovskou kapacitu, rodičovské schopnosti, jestli zvládají péči, jestli zajišťují u dítětí bezpečí a ochranu, jestli mu bude lásku city, jestli má nějaké hranice, nějaké pravidla, jo, jestli má stabilní prostředí, anebo je to rodina, která se stěhuje, která nevím, fetuje, kde třeba je neúplná a podobně. Jo, a potom rodina a prostředí, to znamená, jak rodina funguje, je tam nějaká širší rodina, nějaká babička, dědeček, teta, strejda, jo, jestli ta rodiče pracují, jestli mají zaměstnání, jestli mají stabilní bydlení, jaká je finanční situace, jestli jsou zadlužení, jestli bydlí někde na ubytovně, anebo jestli mají jak kdyby normální běžné služby, jestli jsou tam nějaké komunitní zdroje, někdo, kdo prostě může pomoci. Jo. A tady ke všem těm oblastem vlastně zpracováváte, můžu vám tady i poslat, jak to v praxi vypadá, to vyhodnocení. Jo? A na základě potom toho vyhodnocení, když vlastně to máte, to zjišťujete ty potřeby toho dítěte, můžete dělat v tom mezidobí tu případovou konferenci, tak se stavíte takzvaný individuální plán. To znamená, ten individuální plán musí vycházet vlastně z těch potřeb toho dítěte, z toho, co nefunguje, jo? A měl by být psaný spíš jak pozitivním duchem. Jo? To znamená, ne, dítě nebude fetovat, ale dítě bude abstinovat. Jo? Dítě nebude chodit za školu, ale dítě bude mít řádnou školní docházku. Jo, takovým nějakým pozitivním způsobem, ale zase tak, aby to dítě tomu porozumělo. Jo, a nepoužívat cizí pojmy. Jo, a mít tam jak kdyby jasné, srozumitelné cíle. V praxi se to děje potom tak,
tady dával. V praxi se to děje potom tak, že ten individuální plán většinou je teda stanoven na 3 měsíce. U dětí, které jsou třeba v ústavech nebo nějaké dlouhodobé péči, tak se stanovuje na půl roku. Jo? Ale zase je potřeba reagovat na tu konkrétní situaci. To znamená, když se něco změní, třeba rodiče přijdou o práci, nebo jeden rodič odejde, nebo zjistíte, že to dítě se začalo sebe poškozovat, tak musíte udělat to nové vyhodnocení. To znamená, nečekáte celé 3 měsíce, ale uděláte třeba za měsíc nové. Jo? A nový individuální plán, který bude reagovat na tu konkrétní situaci. Jo? Nebo třeba v praxi, dítě je vzato do vazby. No tak to je důvod pro přehodnocení té situace. Ono není doma, ono je ve vazbě. Jo, samozřejmě součástí toho jsou i rizikové faktory a ochranné faktory. Rizikový faktor, trestná činnost rodičů, rodiče jsou drogové závislí, rodiče nemají stabilní bydlení, rodiče nepracují, rodiče neprojevují dítěti city. Ochranné. Rodiče mají dítě rádi. Jo, rodiče pracují na zajištění bydlení, rodiče mají práci, rodiče projevují zájem o dítě, i když je v ústavu. Jo. Takže na základě toho vlastně s tou rodinou pracujete. Čili to je, kdyby jedna z nejdůležitějších částí toho spisu. To znamená, že musíte tam jednak zhodnoceno, jestli to dítě je ohrožené, a potom to podrobné vyhodnocení a individuální plán. No. Potom ten individuální plán, se vám to můžu poslat, anebo vám to pošlu hned. Ten individuální plán, tak vlastně se vyhodnocuje a bude výsledek toho, že ten cíl se splnil a že už teda nemusí být, anebo se nesplnil a je potřeba s tom cílu pokračovat, anebo ten cíl se přepracuje. Jo, takhle to funguje v praxi. Rejstříky. Máme vlastně děti vedeme nejen jako v rámci toho spisu OM, ale i v různých rejstřících. Podle té situace, která vlastně jak by nastala. Jo, to znamená, když na dítě byl spáchán trestný čin, tak je v rejstříku N. Jo. Když je dítě ve zdvopu, musí být i v rejstříku I. Jo. Vlastně u nás, nebo ten náš nejčastější rejstřík je ten rejstřík J, to znamená, každé dítě, které řeší kurátor, musí být v rejstříku J. Je to dobré v tom, že vlastně jak kdyby můžete si vyjet i přehled, že máte třeba 30 dětí v rejstříku J a 40 dětí v rejstříku I a podobně. Jo, je to jednak dáno metodikou, je to z zákona, jo, ale dává to i určitý smysl, jo, v čem je třeba problém. Některé ty děti můžou v několika rejstřících. Jo. Tak, takže to vám pošlu. Prosím. Mě trošku nějaké statistické údaje, protože asi vás určitě bude zajímat, jak to funguje v praxi. Jak se říkal, na kurátora zhruba těch 40 dětí, na sociální pracovníka 80 dětí, ale samozřejmě my děláme jak kdyby takzvané ty třičkové věci, ty jednorazové intervence, jo, a to se pohybuje taky zhruba těch 20 až 40 dětí. Jo, to znamená, já třeba řeším ročně nějakých 80 dětí, jo, a ti sociální pracovníci třeba 120. Jo, jako je to různé. Mění se to. Jestli víte, tak třeba v České republice jsou téměř 2 miliony dětí. No. A ve evidenci OSPODu je nějakých 170 000 dětí ohrožených. No. V pěstounské péči přes 20 000 dětí. No. V dětských domovech 5 000 dětí. Ve výchovných ústavech 1000 dětí. V diagnostických ústavech 500 dětí. Jo. A zajímavá poslední kolonka, 90 dětí ve vazbě nebo výkonu trestu, 110 dívek. Jo, samozřejmě, já jsem koukal, jak to vlastně je v čase. Některé věci se lehce mění, některé jsou podobné. Jo. Tady vlastně máte jak kdyby přehled dětí, které jsou ústavní péči, školské zařízení, to jsou ty dětské domovy se školou a výchovné ústavy. Jo. Pak tam máte vlastně i ty zdvopy, jo, a potom i ty osoby se zdravotním postižením. To zajímavé je i tady tahle stránka. Hodně narůstá teď vlastně počet dětí v té náhradní rodinné péči. Jo. Vlastně pěstounce máte skoro 12 000 dětí. Jo, což je jak kdyby skoro dvojnásobek než té ústavní. Jo, takže jde to jak kdyby jako dobrým směrem. Jo, ale přesto jsou tam ještě jak kdyby nedostatky, co se týká třeba zajištění těch pěstounů. Náš orgán sociálně právní ochrany samozřejmě vychází z několika zákonů. Pro nás nejdůležitější je ten zákon o sociálně právní ochraně dětí. A potom část druhá, rodinné právo občanského zákoníku. Je zajímavé, že vlastně tam ty věci jsou jak kdyby provázané, jo? Že tam třeba jsou různé paragrafy, ale mají podobné znění nebo se vzájemně doplňují. Jo, samozřejmě pak jsou už i další zákony, jako zákon výkonu ústavní výchovy, zákon o přestupcích, potom ten kurátorský v podstatě zákon o odpovědnosti mládeže za protiprávní činy, jo, který navazuje i na trestní zákoník, jsou tam vlastně definované ty činy. Většinou je to tam o tom, že ta sazba je poloviční.
No, to znamená, že když dítě spáchá trestný čin, tak dostane polovinu nebo poloviční trest, než který dostanou dospělé osoby. Mlčenlivost, jo, to je taky základní věc a ta mlčenlivost se nevztahuje jenom na nás, ale i na ty, kteří se jakby s náma setkají. To znamená, když já píšu třeba škole, tak já tam vždycky dám i paragraf, že jsou povinni zachovat mlčenlivost, protože to jsou údaje, které řeší OSPOD. Jo, to znamená, ta škola nesmí říct, my tady máme dítě, s problémem dítě, které řeší OSPOD. Jo. Musí veškeré ty věci, které nám poskytnou, i které poskytneme my jim, tak zůstat v mlčenlivosti. Je nějaký dotaz, něco, co by vás zajímalo? Tady jsem zpracoval, blížíme se ke konci, hlavní systémové nedostatky. Jo. Přestože ti pracovníci se fakt v tom terénu snaží pracovat a dělat první, poslední, pracují fakt s vysokým profesionálním i osobnostním nasazením, jo, tak jsou určité problémy v tom systému. Jo. My řešíme většinou, až když už to hoří. Jo? My nepředchází se tomu požáru, ale opravdu je to opravdu za 5:12 nebo 5 minut po 12, kdy vlastně nastupuje ten OSPOD. Jak už jsem ukazoval třeba s těmi ministerstvy, ten systém není jednotný, je složitý. Ne vždy se zohledňují potřeby toho dítěte. Jo? My se s těmi dětmi snažíme mluvit a zjišťovat jejich potřeby, informovat je o tom, co se děje, jo? Ale pořád ještě ten systém, jak kdyby není nastavený tak, aby zcela ty potřeby dítě hájal a aby je stavil na rovinu. Jo? Pořád berou, je to nějaké dítě, které co 12leté dítě se bude vyjadřovat. Ne. Dítě už ve věku 6 let je schopno říct nějaký svůj názor. Jo? Soud přihlíží většinou až od těch 12. Jo? A záleží na mentální vyspělosti. Můžete mít dítě, které má 15, ale které mentálně třeba na 8. Jo? Takže zase musíte vyhodnocovat, jo, je to rozumné, je to fakt jeho zájmu, anebo ne, není to jeho zájmu. Ústavní péče, pěstounská péče. Jo? Pořád se ještě umístějí děti do dětských domovů a já nejsem zastánce toho, aby se zrušily dětské domovy, jo? Nebo ty výchovné ústavy. Ale pokud to jde a důvodem, že to dítě nemůže být v rodině, to, že jenom že rodiče špatně pečují a jinak to dítě jako je normální, tak proč by mělo být v dětské domově? Proč by nemohlo být v rodině? V jakém rodinném prostředí profesionálních pěstounů? Jo. Já bych třeba tuhle oblast nechal opravdu na děti, které jsou nezvladatelné v běžném rodinném zařízení a potřebují někde mít v nějakém zařízení, kde prostě je jasný řád, jasná pravidla a jasné systémy odměn a úzovkách trestů. Jo. Ale to by opravdu mělo být zaměřeno čistě na ty děti, které jak kdyby nejsou schopny fungovat v tom běžném rodinném prostředí. Zas rozdíly mezi finančním rozlišením. Vysoké náklady fakt na ty ústavy a na ty školská zařízení a nízká odměna nemotivující pěstounů. Jo. Síť služeb. Třeba v Ostravě můžu říct, že je perfektní síť služeb, je spousta neziskovek, vznikají stále další a další. Nově teď projekt Stezka v rámci Slezské diakonie, který je zaměřený hlavně na práci se závislostmi. Dětmi se závislostmi, rodiny se závislostmi. Jo. A myslím si, že jakby ten systém se v tomhle posouvá a v Ostravě je to super. Jo. Ale když se vezmete třeba nějaké okrajové části, Jesenicko, kde tam chcete to dítě poslat? Jo? Tam žádná služba není, anebo je tam nějaká, která třeba není ani kvalitní a podobně. Když to tady v Ostravě se můžu vybírat, můžu to přehazovat vidlema. Jo? Ale v podstatě takovým nedostatkem je to, že já můžu rodičům, tomu dítěti doporučit, mám tady perfektní službu, která vám určitě pomůže, ale je tam jakoby dobrovolnost. Já mu nemůžu říct, ty budeš chodit prostě na to doučování, nebo ty budeš chodit na ty volnočasové aktivity a budete tam, já nevím, hrát hry, nebudeš chodit s kamarády přepadat staré babičky. Jo? Říct to můžu, ale nemůžu to nařídit. Jo? Takže jako za mě, kdyby třeba toto ještě bylo by to fajn. Neefektivní hmotná podpora rodin. Pořád existuje spousta ubytoven. Na jihu máme 13 ubytoven. Jo? Je tam spousta dětí, mnoho problémové rodiny a já s těmi dětmi musím pracovat jako s jinýma, jo? Akorát jsou strašně neznevýhodněné. Pozvu si to dítě a řeknu si, dívej se, musíš chodit do školy, aby se vzdělal, aby si našel dobrou práci, abys měl peníze, abys mohl je fungovat. A mi řekne, no jo, ale mamka a tačka prostě školu nedodělali, nemají práci, jsou na dávkách, jsou na ubytovně a jsou v pohodě. Jo, protože tam nejsou jakoby dobré příklady. Tam všichni takhle fungují a když se vyskytne někdo, kdo má zájem studovat, má zájem fungovat, tak ti ostatního semelou. Jo? Čili za mě zrušil bych okamžitě ubytovny a rozjel bych sociální bydlení. A dneska existují projekty různé i pod magistrátem sociální bydlení, ale je toho málo. To je prostě jenom takové jako kapka do moře. A je to super, ale jsem rád, že to je.
A tam se s těma lidmi fakt pracuje. Tam sociální pracovník, který se jim věnuje, který pomáhá řešit oddlužení, jo, zajistit nějaké věci, pořešit nějaké závislosti, ale není to systémové. Neexistuje pořád nějaký zákon o sociálním bydlení. Jo. Čili toto si myslím, že pokud se nepohne, tak my můžeme se stavět na hlavu na hospodu. Jo. Ale opravdu my potřebujeme jakby dobré příklady. Jo. A častokrát se stává, že vy jako sociální pracovník, jako kurátor, jste třeba první osobou, která se o to dítě skutečně zajímá, jeho zájmy, a první osobou, které ono třeba může zlížet. Jo. Tam se třeba přijde u dětí pochválit, dívejte se, já jsem třeba si zlepšil známku, jo. A řeknu, perfektní, super, jen tak dál pokračuj. A domů řeknu, a co, jako, z toho se nenájíš, jo. Takže jo, je to o tom, že třeba ty děti nejsou oceňovány a nejsou motivovány. Přitom by mohly normálně fungovat a vůbec by to nemuselo takhle být, jak to je, jo. Sociální bydlení, takže to je za mě jako velký problém. A pořád ještě, že teda v té ústavní péči končí děti, které by tam vůbec nemusely být, jo. Novelizace zákona o sociální právní ochraně dětí. Jo? Tady, i když je to rok staré, tak už je to v podstatě neplatné, protože mezi tím byly další 2 novely. Jo? A teď se připravuje další novela, takže ptali se mě studenti, umíte to nazpaměť? No neumím, protože bych si musel co půl roku přemazovat to, co znám, a protože tam se to pořád mění. Jo? Takže je fajn, aby pracovník měl povědomí, že tam jsou nějaké části, občas se do toho člověk i kouká, jo? A samozřejmě, když píšete návrh soudu, tak potřebujete správně citovat, jo? Tak ty paragrafy. Na druhou stranu, říkám, pořád se to mění. Jo? Ten zákon je dobře zpracovaný, jo? Ale otázka je samozřejmě, co bude v budoucnosti. Zatím ten systém směřuje k tomu, že by se OSPOD měl věnovat pouze těm šestkovým dětem, to znamená pouze těm nejohroženějším, a ty ostatní věci by v podstatě řešily jen sociální služby. Možná je to dobrý způsob, možná ne, nevím. Jo? Ale pokud se budeme fakt opravdu zabývat jenom tím, co hoří, jo, tak to se může rozjet mnohem větší požár. Jo? Takže jako za mě teď ten systém, bych řekl, jako funguje relativně dobře a uvidíme, co bude dále. V rámci té novely je třeba taková zajímavá věc. Já mám oprávnění jako kurátor pro mládež navštěvovat dítě v ústavní výchově. Podle té novely by mi vzali to oprávnění. To znamená, já ho můžu ho navštívit doma, můžu ho si pozvat ke mně na úřad, můžu s ním být na výslechu, můžu ho navštívit ve vězení, ale nemůžu navštívit v dětské domově. Musím tam poslat sociálního pracovníka, který ho navštíví, který to s ním sepíše, který mi to předá. Jo? Takhle protože oni vycházejí jakby z evropské legislativy, která jako do jisté míry jako je fajn a jsou tam perfektní věci, lepší ochrana třeba dětí, než co je v naší legislativě. Na druhou stranu oni nerozlišují ústavní ochranu výchovu tak jako my, jo? Protože já řadu dětí, které mají výchovné problémy, jsou v ústavní výchově. Takže to oni jako ústavní výchovu mají pouze hodné děti, které tam jsou proto, že se rodiče nestarají. Jo? Takhle oni to chápou, že vlastně sociální pracovník na západě řeší hodné děti rodičů, kteří se nestarají. A kurátor řeší děti, které zlobí, které mají výchovné problémy. Jo, ale u nás to takhle jakby nefunguje. Jo. Takže uvidíme, jak to bude, jestli teda se dá nějaká výjimka, nebo jestli uvidí úvazek 0,1 jako sociální pracovník, abych si to dítě mohl navštívit. Jo. Vím, že magistrát připomínkoval, Dava posílala tam nějakých, já nevím, snad 130 připomínek k té novelizaci, zpátky poslali vlastně, že oni to tak nevidí, že prostě to je všechno v pohodě. Jo, takže uvidíme, co bude. Na druhou stranu, já musím pracovat s tím, co je. Jo, a myslím si, že i ta práce, ať jsou třeba nějaké dílčí nedostatky, se dá dělat dost dobře, ale vyžadujete velké vaše úsilí. Jo. Teď třeba před 2 lety vznikla Národní strategie ochrany dětí na období 2021 až 2029, která by všechny tyhle nedostatky měla řešit. Jo, je fajn, že něco takového je. Určitě je to dokument, který je stažený na stránkách ministerstva, můžete se do něho podívat. Jo, čili jak kdyby spousta odborníků a spousta řekl, důležitých lidí, kteří o tom můžou rozhodovat, kteří jako kdyby vědí, kam to má směřovat. Jo. A pak jsou i třeba různé v praxi, různé poslanecké návrhy a podobně, které tam hážou takové, jak by také malé klacky pod nohy. Jo. Na druhou stranu pořád má smysl, jak by ta práce a myslím si, že se dá dělat dobře. No. Možná, jestli by vás to zajímalo, ještě mám tady, jsem si vyžádal paní vedoucí statistiku vlastně za loňský rok, tak měli jsme v loňském roce 947 dětí, které jsme vlastně jakby řešili v rámci dlouhodobé spolupráce a 300 dětí, které jsme řešili na vyžádání z jiného úřadu. Jo, na OSPODu je to tak, že vlastně řeším a zakládám spíš dětí, které má trvalý pobyt u mě na úřadu v rámci obvodu. Pokud to dítě bydlí u mě fakticky, ale trvalý má třeba v Plzni, tak já musím požádat Plzeň, ať Plzeň vede ten spis a spolupracuje a mě žádá o ty úkoly tady. Jo? Takže takhle to v praxi funguje.
Jako kurátoři jsme v loňském roce řešili 282 dětí, které byly vlastně jako jednorázově, a 288 dětí, které jsme měli jak dlouhodobé spolupráce, to znamená zhruba nějakých 600 dětí, jo, které vlastně nám prošly jak kdyby pod rukama. Jo. V loňském roce 65 dětí spáchalo trestných čin, 82 dětí spáchalo přestupek. Trestní opatření mělo uloženo 84 dětí, to znamená nějaké podmínky, mohlo by to být i vězení a podobně. Ve vazbě skončilo 5 dětí, ve výkonu trestu 4 děti. A mladší děti, ta výchovná opatření u těch dětí, nebo ta náhrada výkonu trestu těch mladších dětí, tak byla u 24 dětí. No. Čili jako poměrně ty čísla nejsou až tak jako malá. Odebrali jsme v loňském roce 65 dětí z péče. No. Takže jako, a říkám, v minulosti, že to můžu srovnávat před tím 15-16 lety, tak tehdy bych odebral třeba polovinu dětí z těch rodin, co teď řeším, jo? Že ty podmínky se jak kdyby jako to, kdy se dítě může odebrat, jako změnily. Já neříkám, že to je špatně, jo? Ale opravdu pokud má dítě střechu nad hlavou, jen ubytovně spí na zemi na dece, z hlediska zákona nebo toho nějakého nastavení, jsou to dostatečné podmínky, i když nemá třeba kartáček, v lednici jeden jogurt, jo? A to musíte hodně třeba jako fakt podkládat, fotit a dávat tomu soudu, ale prostě to dítě jako strádá. A soud vám řekne, ne, ona nestrádá, to je v pohodě, ona není pod mostem. Jo? Takže některé ty věci se změnily, na druhou stranu se mnohem zlepšila spolupráce s policií, jo, s přestupkáři, se soudy, jo? Že mám pocit, že ti lidi jak by pochopili, že jsme všichni na jedné lodi a že naším cílem je fakt pomoci těm dětem, protože ty děti jsou naše budoucnost. Jo? Takže myslím si, že vidím tom pokroky přes ty klacky, jo, ale že člověk by se měl orientovat i na to pozitivní a ne se jenom stěžovat. Jo. Protože spousta třeba pracovníků lidí, kteří řeknou, máte je na huby a to nějaké další papíry, jo, ale můžete, nebo zabývíte se věcmi, které můžete změnit. Tím, co změnit nemůžete, můžete si poskresnout, jo, ale nemá cenu se tím trápit, to řešit. Jo. Když to chcete změnit, běžte do politiky nebo běžte někde dělat funkcionáře, jo, ale jinak musíte pracovat s tím, co máte. Ale v rámci toho pořád se to dá jako. Tak. Nějaký dotaz? Ještě jsem neřekl takovou věc, vlastně v rámci každého toho spisu musíme mít takový spisový přehled, který taky můžu poslat. No, to sice mám takový zalího, děkuji. Tak to je nějaký dotaz, nebo něco se chcete zeptat, nebo nějaký komentář? Možná jestli chcete třeba ještě něco z praxe. Ještě tady jsem tak uvažoval třeba pár věcí, které bych vám ještě mohl říct, ať je to i takové nějaké, ať si ty věci můžete představit, jak fungují. Výhodou té práce je v tom, že opravdu každým tím případem, každým tím dítětem, který se setkáte, získáváte zkušenosti. Zas ale byste měli pořád mít i určitou míru pokory a sociální pracovník na jedné straně byl hodně sebevědomý, a na druhé straně hodně autentický, empatický, který opravdu jak kdyby je tam pro toho člověka, pro toho klienta. Jo? Když přijde klient, tak pro mě nic jiného v tu chvíli neexistuje. Prostě jako je klient, kterému se věnuje na 100%. Jo? Ale v momentě, kdy odejde, nebo kdy třeba končí pracovní doba, tak prostě vypnu, jo? A na práci nemyslím. Jo? To je důležité, to se určitě jako naučte. Jo? Ale v praxi toho hospodu je to trošku jiné, než třeba v té průmyslové zóně. Stalo se mi a stalo se to i mým kolegům. Pátek odpoledne 2 hodiny připravujete se, že jdete domů. Přijde vám dítě, že se nechce vrátit rodiče, že ho rodiče týrají. A nebo vám přijde rodič, tady je dítě, berte si ho, já ho nechci. Jo? Oba 2 případy se mi staly. A já nemůžu říct, hele, 2 hodiny končíme, jo, přijďte v pondělí 8 a budu se vám plně věnovat. Ne. Vy to musíte dořešit, až potom jdete domů. A jdete domů třeba v 6 odpoledne, v 9 odpoledne, o půlnoci. Jo? Nejde, protože já nemůžu nechat ohrožené dítě na ulici. Nemůžu. Jo? Čili řeknu dobře, zavolám manželce, ruší plány, jo, a teď prostě jdu řešit. Zeptám se, může jít někomu jinému než rodičům? Ne, nemůže. Řeknu dobře, zavolám do klokánku, máte volné místo? Ne, nemáme. Jo, tak zjišťuju dál, jo, prostě a opravdu jdu domů, až to vím, že to dítě je bezpečí zajištěno. Jo, čili jako to je jakby jako jedna z nevýhod té práce, že můžete mít sice plány, naplánovaný krásný den,
ale vás padne nám do něco do toho, jo? Máte naplánováno třeba jednání nebo nějaký harmonogram dne a zavolají vám, máme teď tady styrané dítě, které potřebujeme vyslechnout, jo? Všeho člověk musí nechat, přidat úkoly kolegům a prostě jít na ten výslech, jo? Čili jako, i když si do jisté míry tu práci můžu organizovat, tak je to hodně o nějakém překvapení, o nějakém, že prostě věci, které neovlivníte, jo? Je to fajn v tom, že to opravdu není stereotypní práce, jo? Že i když můžete 80% času si naplánovat, tak 20% se vám naplánuje samo. Jo. Ale zase říkám, každým tím případem, každým tím dítětem, se kterým se setkáte, rostete, jo, a můžete získávat zkušenosti, které můžete zase v té práci využít. Jo. Tak. Stalo se mi, byl jsem vlastně klienta před nějakou dobou, byl to chlapec, dneska už je zlatilý, chlapec vlastně z ubytovny, chlapec, který vlastně nemá svého rodiče, nebo respektive měl matku, která měla dalších 13 dětí. Chlapec měl jenom jako v papíře napsané nějakou Vietnamce, ale bylo to fiktivní, jako domluveno za peníze. A u něho se projevovala vysoká míra agresivity, ale jako fakt jako vysoká, která prostě, on jakýkoliv problém, když mu někdo nevyhověl nebo neodpověděl na jeho požadavek, tak řešil agresí. Jo? Napadal prostě všechny okolo, napadal lidi v rodině, napadal lidi v ústavech, napadal dokonce i dva mé kolegy. A přišla za mnou paní vedoucí a říkala, Peťo, víš, mám tady jako klienta spis a ty si s tím určitě poradíš, tady to máš, jo, pořeš to. Zkušili jsme to dávali na magistrát, magistrát řekl, máte dostatek kompetentních pracovníků, protože tam byl střet zájmu. On napadl dva mé kolegyně a kolegu. A magistrát to vyhodnotil, ne, to není žádný střet zájmu, máte dostatek kvalitních pracovníků a musíte si tím poradit. Jo. Můžu říct, že to byl jako klient, na kterou nezapomenu, a bylo to fakt jako ze startu hned náročné. On byl takový, že k vám přišel na 10 cm a začal vám nadávat. Různé pohlavní, nepohlavní, zvířecí nadávky a podobně. Jo, a jsem si říkal, tyjo, co s tím mám dělat? Jo, prostě, protože on nereagoval, můžeme si to říkat cokoliv, nereagoval. A až potom i třeba díky té krizové intervence, díky můj manželky, jsem poradila, řekla, dobře, jo, ale on jako ti nemá co nadávat, jo, prostě, takže já jsem mu řekl, dívej, já jsem tady proto, abych ti pomohl, jo, ale nadávat mi nebudeš a nebudeš mi říkat, že jsem třeba blbec, volají nadávka, jo. A prostě trval jsem se na tom, opakoval jsem to, jo. A on jako jel a prostě jak gramofonová deska. A po nějaké době se skutečně podařilo, že jsem říkal, jako dívej se, já ti vyhovím, nebo mi třeba i volal do práce, a zase když začal nadávat, on byl takový, hele, dáte mi dovolenku, anebo jedu na útěk. Jsem říkal, jako to je tvoje rozhodnutí, ty jsi svéprávný člověk, a jsem říkal, já dovolenku ti teď nemůžu, protože nebyla splněna nějaké podmínky, ale jsem příště, jako třeba příští týden, když se matka požádá, tak ti ji dám, jo, ale prostě teďkom ne. A začal křičet. Já jsem říkal, pokud budeš křičet, končím hovor, zavěsil jsem. Jo? A nějakou dobu jsem prostě jak kdyby mu dal najevo, že pokud bude křičet, urážet, tak prostě spolupracovat nebudem. A asi zhruba po půl roce to začalo fungovat. Jo? A začal prostě jak kdyby zjistil, že tohle cesta nevede a že v podstatě já tam nejsem ten, který mu měl škodit, ale ten, který mu může pomoct. Jo? A občas se to jak kdyby zkoušel a vracel ale vy nemůžete tak nasadit na ten styl té komunikace. To znamená, já klientovi nemůžu nadávat, ale můžu reflektovat, zopakovat, co řekl. Když řekl nějakou urážku, tak řeknu, vy jste mě teď nazval tím a tím. Aby on to slyšel, aby si uvědomil, co řekl. Jo? A opravdu je to věc, která jako funguje, a potom už jsme se byli schopni bavit jako normálně. On sice občas řekl nějakou jako něco, prostě třeba na štvaně, ale zase potom vrátil. A můžu říct, že ke konci jsme fungovali tak, že už to bylo bez těch nadávek. Ale zase třeba jenom vůči mě. Jako když třeba někdo jiný, tak zase on měl ten svůj styl, který mu jakby fungoval. Akorát zjistil, že u mě to nefunguje. Jo? Protože nikdo vám nemá právo nadávat. Jo? Nejste zase tak dobře, nebo nebudete zase tak dobře placení, ale někdo mohl prostě nadávat. Jo? Čili na tom si trvat, opakovat, končí jednání. Pokud ten člověk na to přistoupí, že se nebude nadávat, tak se může bavit o čemkoliv. A domluvíme se o čemkoliv, vyhovím, ale prostě jo, to je hodně důležitá věc. To je jedna z věcí třeba, proč jsem nechtěl pracovat dál na úřadu práce. Že tam ty nadávky byly na denním pořádku, pořád, non-stop. Jo. Takže člověk musí mít jak kdyby nějakou i sebehodnotu a něco, že prostě říct prostě dost, hranice, ne. Nebudeš mi nadávat, nebudeš mi urážet, nebudeš mi vyrožovat. Jo. Ale já teda předpokládám, že na tom úřadu práce ty nadávky hlavně plynuly z té zoufalé situace, kdy ti klienti, já chci pracovat, takže já pořád ne a ne tu práci najít.
Jo, ale nebylo to, já jsem tam pracoval teda skoro rok, ale nebyla to hlavní důvod. Hlavní důvod byl ten, že měli pocit, že začnou křičet, takže prostě ten pracovník bude pracovat rychleji a ta dávka jim prostě přijde a nebude jim to komplikovat nějakým žádostmi, jo, takže spíš to bylo takové jako forma nátlaku. No. Zhruba nějakých 360 pracovníků úřadu práce jsou napadené každý rok, to znamená, každý den je nějak silně fyzicky napaden pracovník úřadu práce. No, takhle to třeba jako funguje. Tak, kouknu, co tam ještě mám dál, co bych ještě pověděl. Měl jsem třeba i klienta, hned, když jsem třeba skončil tu krizovou intervenci, měl jsem klienta, přišla za mnou kolegyně, hele, mám prostě tady kluka, 16 let, a on se chce prostě zabít. Já nevím, co s tím dělat, jo. Říkal, dobře, tak jsem zrušil všechny další program, říkal, dobře, jedem za ním, jo. Tak jsem přijel za ním, jsem se představil, říkal, jsem tady kolega od toho, a začal jsem ne hospodářské poradenství, ale vlastně krizovou intervenci. To znamená, zjistil tu jeho situaci, snažil se ho jak by zastabilizovat a říkal jsem, dívej se, já jsem tady teď pro tebe, jo, a chci se o tom s tebou promluvit. Kolegyně mi říkala, že se chci zabít. On říkal, ano, chci se zabít. No. Bavili jsme se o tom prostě a nějaký jiný důvod, já jsem říkal, jako dívej, domluvme se, mám dvě podmínky. První podmínka je vlastně, že se teda nezabiješ teďkom, jo, takže uzavřeme si nějakou dohodu, kontrakt do přežití nebo kontrakt dohodu o nezabití se. Jo, to je jak moje podmínka, přesto vlak jako nejede. A za druhé, v momentě, kdyby se chtěl zabít, tak si prostě vyhledáš pomoc. Buď mi teda zavoláš, nebo zajdeš do krizového centra, zavoláš na linku důvěry. Jo, to jsou moje dvě podmínky. A jinak prostě můžeme řešit všechno, můžeme se o všem pobavit. Jo, a bavili jsme se dál. Já jsem říkal, a dobře, a máš vymyšleno teda jak? On říkal, ano, chci skočit pod vlak. Jsem říkal, a jako máš ještě jako spoje, nebo tak, no to, že ještě ne, což jak by dobrý jako znak. Jo, ale říkal jsem, jako dívej se, já ti nezakazuju, aby se zabil, ale dohodněme se na tom, že po dobu, co budeme spolupracovat, třeba do příštího týdne, nebo pondělí se dáme jednání, že mi slib, že do pondělka se nezabiješ. Dal jsem ruku a on se fakt nezabil. Jo? Ale zás třeba při tom dalším jednání jsme zase prodloužili ten kontrakt. To znamená, já jsem mu to nezakázal, protože každý člověk má právo se sebepoškozovat, má se právo zabít. Jo, prostě to není trestný čin, protože když se ubližuje sám sobě. Jo? Na druhou stranu dá se s tím pracovat, i s takovými situacemi. Pokud vyhodnotíte, že byste nebyli schopni pomoci tomu člověku, nebo že fakt je špatně, volat rychlou, volat prostě nějaký zásah, odvést do krizového centra. Já jsem třeba, se mi potom stalo při jednom jednání s tím chlapcem, byl na tom zase špatně, já jsem říkal, víš co, pojď a jdem společně do krizáče. A tam jsem odvedl, vysvětlil jsem situaci, jo, a dále s ním pracovali. Nebo psal mi i v noci, jo, teď mi je strašně špatně, já jsem říkal, dobře, volej na linku důvěry, nemám číslo. Takže jsem třeba příště, když jsme spolu jednali, jsem říkal, dobře, a teď si uložíš do mobilu na rychlou volbu linku důvěry a krizové centrum. Jo, to znamená bezprostředně, protože že má někde nějaký protokol, někde schovaný nebo někde vyhodí. To ne, jo. Ale důležité fakt je by ochránit toho člověka a zajišťovat tu situaci teď a tady. No. Ale věřím tomu, že třeba kdyby tam zase byl třeba pracovník bez toho výcviku v té krizové intervenci, by třeba nevěděl co. By třeba volal hned to rychlou, nebo by jako napsal, jako byl v očekávání, jestli něco stane nebo nestane. Na druhou stranu, může se vám klidně stát, že váš klient se zabije. Jo, akorát vy musíte udělat všechno pro to, aby se to nestalo. Jo, a musíte, trestné je to, kdybyste ho ponoukali, hele, tak vyřešíš všechny své problémy, tak se zabij. Jo, to dělat nemůžete, nebudu radit. Jo, jsou možnosti skočit pod vlak, spolikat léky, pověsit se a podobně. Jo, tohle nemůžete dělat, tohle je trestné. Jo. Ale to, že vy uděláte všechno pro to, aby to neudělal, on to stejně udělá, jo, tak za to odpovědní nejste. Jo. To, že potom, když se vám taková situace stane, a je to pro vás jakby velký zásah, vy potřebujete se nějak ošetřit. Jo. Jsou supervize, intervize v rámci práce, ale každému z vás doporučuji najít si nějakého odborníka, někoho, ne z rodiny, ne kamaráda, ne nějakého známého přítele a podobně, ale někoho, psychologa, psychoterapeuta, za kterým, když budete v takové situaci, která vy můžete nastudovat všechno, mít různé výcviky, ale když se vám prostě zabije klient, tak vás to rozloží a můžete být na dně z toho. Jo. Takže potřebujete se sami ošetřit, ať vám je dobře. No. A jde to a opravdu takhle si můžete pořešit i nějaké věci třeba z minulosti. Jo, jestli máte třeba nějaké rodinná traumata a podobně. Jo, vy nemůžete pomáhat člověku, který je tyranny, když jste sami byli tyranni a nemáte to vyřešeno. Jo, nebo jste z rozvedené rodiny, nemáte vyřešeno to, že se rodiče rozvedli a máte pomáhat člověku, jeho rodiče se rozvádějí. Jo, čili pořešit si jak kdyby ty věci. Jo. Samozřejmě stojí to peníze, je to nějakém volném času, ale může vám to hodně pomoci. Jo, protože fakt cílem je být v pohodě a aby byste mohli pomáhat, vy musíte být v pořádku.
Jo? Nemůžou být dva zhroucení lidi v depresi, kteří spolupracují. To pak není žádná konzultace, ale je to prostě jen takové, jsem tak říkal, jo, nemá to cenu. Budeme spolu skočit pod vlak. Jo, což samozřejmě, jo, takhle by jako nemělo být. Jo? Ale říkám, prostě má to jaký smysl, ale je důležité, vy se chraňte, vy si stanovte hranice, vám ať je dobře. Jo? A ano, vy můžete udělat fakt všechno, ale říkám, jak jsem říkal na začátku, všem klientům nepomůžete. Můžete pomoct většině, můžete pomoct více než třeba kolegové, můžete být třeba lepší než kolegové, ale nebudete Superman, nebudete. Jo? Že to si uvědomte, že i když uděláte všechno, může dojít k nějakému selhání, ke špatnému výsledku. Ale za to vy nenesete odpovědnost. Ale musíte mít dobře napsaný spis, udělat všechny zákonné kroky, jo? A říkám, vy být v pohodě. Tak co, nějaký dotaz? Ještě možná jedna věc. Setkáte se? Ale to tím puste, jo. Tak budeme muset možná malinko končit, ale kolik ještě máme? 10 minut, tak jo. No? Takhle, vy jste vlastně zmínil toho psychologa, například se stane strašná situace s klientem a pomáhá ten psycholog třeba se syndromem vyhoření, prevence a podobně. A nebo je schopný i v případě, že ten syndrom už nastane? Dívejte, jo, jako jsou situace, když si třeba rozjede fakt ten syndrom úplně v tom nejtěžším zrnu, nebo v tom třeba deprese, tak tam už potřebujete pomoc ne psychologa a psychiatra, třeba i léky. Jo, i třeba i nějaká hospitalizace. Jo. Jako já třeba, to je vlastně současné zaměstnání moje 6. práce, a já jsem většinou odcházel takovém, jako, neříkám syndromu vyhoření, ale takovém, už to nebyla ta fáze nadšení, nebo taková ta fáze, protože mi to jako ještě jako nějak baví. To je vlastně teď první asi práce, teď to dělám 7. rokem, která mě baví jako asi pořád. Jo, ale je to hodně o tom, jako průběžně se ošetřovat. Jo, neřešte až ten požár, ale řešte to, když prostě si cítíte, že nejste v pohodě. Jo, to znamená, protože když jste fakt v tom syndromu, tak pak je to takové, buď tu práci nechat, nebo jít na nemocenskou. Jo, to není jenom takové, jako, protože pokud vy budete dělat vyhořelý tu práci a jsou v reálu jako takový lidi, ale jich menšina, tak budete škodit sobě i těm lidem. A to je špatně. To běžte radši do té průmyslové zóny dělat tam mobile nebo něco. Jo. Takže, ale je to opravdu o to fakt, jako ošetřujte se průběžně. Vy jste jak ta baterka. Pokud budete instalovat tam nějaké spamy a nějaké milion aplikací a nebudete dobře nabíjet, jo, tak prostě přestanete fungovat. Jo. Takže musíte fakt jak by na sebe dbát, ošetřovat se, ochraňovat se, tak ať vám je dobře. Tak ještě nějaký dotaz? Je to v podstatě práce, jste jednou nohou v kriminále jako non-stop, jo? Protože když fakt něco jak kdyby zadrbáte, zanedbáte, uděláte nějaké porušení, jednak máte pocit z toho, že to fakt dopadlo špatně a jednak po vás můžou jít, jo? Že jste prostě něco zanedbal, ohrozil, jo? A z praxe jsou takové jako příklady, jo? Ale jako to jsou spíš, jak bych řekl, marginální záležitosti. Na druhou stranu je to fakt hodně o tom pracovat na sobě, jo? U nás třeba probíhají supervize, probíhají intervize a většinou na ty supervize chodí lidi, kteří, já neříkám, že je nepotřebují, ale ti, co by je potřebovali, tam třeba nechodí, nejsou povinné totiž. A ještě to, že by chodili někde jako ve svém volnu za prachy za nějakým odborníkem, že mají nějakou osobní, rodinnou, pracovní špatnou věc, napadlo mi neslovo, ale to je jedno, jo, tak tohle možná 3-4 kolegové využili, jo, a mi to strašně pomohlo, protože já fakt doporučuji, mějte nějakého odborníka, nějakého supervizora, někoho, když budete na tom fakt špatně, kdy vám pomůže. To, že vám jako do jisté míry může být oporou vaše okolí, vaši blízcí, a že potřebujete si ty ve volném čase nabíjet baterky, potřebujete si dělat radost, každý den si dějte radost, mějte se rádi, jo, a plánujte, ale zase nějak jako rozumně, jo, protože my nevíme, co bude zítra, jo. Ale fakt žijte naplno, nešetřete se, na druhou stranu nepracujte na 120%. Raději pracujte na 90%, protože přijde den, kdy budete muset pracovat na 120%. A když na to budete mít kapacitu, přepojete furt na 120%, tak to nezvládnete a zhroutíte se. Jo? Takže jo, a za mě teď můžu říct, že máme dobrý tým, máme tam i asi 1/3 jako mladých lidí, což je strašně fajn, jsou jako šikovní, jo, ale stává se, že tam je hodně velká fluktuace, někdo prostě přijde, řekne si co, buď jednak za ty prachy, anebo jednak prostě takovou šílenou práci dělat, přišla tam holka, která si přečetla spis a nedala výpověď. Říkala prostě, jo, já mám chodit na ubytovnu a já mám prostě řešit, jako lidí, tam jsou štěnice a nevím co všecko.
Jo, anebo prostě otec agresor napadá vulgární, jo, několikrát napadl klienta nebo pracovníka, jo. Takže je to opravdu o tom, že asi to není úplně jako ideální jít hned jako absolvent, jo, na rok, na dva třeba běžte někam jinam, jo, ale třeba to zvládnete i jako absolvent, nevím, jo, ale fakt to vyžaduje jako, je to takový jakby vyšší level, jo. Na druhou stranu fakt je to práce, která jako vás může hodně bavit a hodně se tam můžete realizovat, jo. A v podstatě můžu říct, že jsem velkým pánem svého času v té práci. Ano, já mám sice nějaké, jak jsem říkal, zákonné lhůty, 30 dnů a podobně a veškeré ty zprávy musím dávat paní vedoucí, ale jak já si tu práci organizuju a jak pružně reaguji na ty situace, to je jako vaše. Ale to jako nikdo nekecá. Vy jste ten odborník, který dává to stanovisko, jestli to dítě odebrat nebo neodebrat, jestli prostě udělat takové opatření nebo nedělat takové opatření. Jo? Vyžaduje to velkou míru odpovědnosti a rozvahy a podobně, ale současně vám to může přinášet fakt jako dobrý pocit, že děláte něco, co má smysl. Jako jo. A že v podstatě ty děti zachraňujete. Takže jako za mě jako určitě, pokud uvažujete o spodu, běžte. Minimálně si to běžte vyzkoušet. Jo? No, tak jo, protože mě ta práce fakt baví a myslím si, že to je jako hodně smysluplná práce, ale i hodně náročná práce. Ale musíte mít zase jak kdyby reálná očekávání. No, nemůžete fakt jako čekat. Já když jsem přišel na OSPOD v roce 2007, 26. března na magistrát, tak jsem říkal, tak, teď jsem nabouchaný z toho ostravské a prostě to tady spasím, teď jim ukážu, jak se to má pracovat. Jo? Po půl roce jsem zjistil, že to tak jako není. No, že tam přišel Plečka a že všichni podle něho skákat a říkat, prostě tak se to bude dělat, ne? Jo, že je fajn mít jako znalosti, zkušenosti nebo znalosti a prostě být jak kdyby nadšený pro tu práci, ale jako zdravě, nepřehánět to. Jo? Protože ta práce, nebo to, co se učíte ve škole, v učebnicích a na přednáškách, je fajn, je to důležitá věc, snad, ale naučí vás až ta praxe. A zhruba možná po 2 letech můžete říct, že to už trošku jako víte, o čem to je. Jo? Říkám, já OSPOD dělám, mě teď vlastně 10. let, 10. 11. rokem, a ještě jsou taky situace, které jako mě můžou překvapit. Je to málo už, jo, ale pořád ještě jsou, a je fajn jako sáhnout a říct si prostě tyjo, a v roce 2009 jsem řešil tady tyhle a to bylo podobné a podařilo se to, nepodařilo se to, že máte kde sáhnout, jo. Ale zase byste neměli být takoví ti experti, kteří prostě jsou nejlepší a prostě, a já už přesně vím, jo. Nedělat si dopředu máte nějakou informaci a vy si doplníte celý příběh. To je špatně. Vy máte zjišťovat ty informace, ne si doplňovat. No, protože když vám ti klienti můžou být podobní, tak každý je individuální, jedinečný a může být jiný každý. Jo? I ten výsledek může být jiný. Jo? Čili dávat si pozor na to, si dělat nějaké škatulky, jo? A prostě, anebo to nějak jako brát, že jste expert. Vy nejste expert, experti jsou na tu situaci ta rodina. Vy tam můžete přijít, protože máte nástroje, máte zkušenosti, máte znalosti, máte možnosti, co s tím dělat, ale oni jsou tím experty na tu situaci. Jako oni vědí nejlíp. Akorát vy tam máte být my jsme koordinátoři případu, klíčoví pracovníci, koordinátoři případu. My koordinujeme pomoc. Jo. To není o tom, že my děláme 100% práce. Jo. My potřebujeme zaháčkovat školu, neziskovku, policii, soudy a prostě všechno to dát, ať to všechno funguje jedním směrem. Jsme ti, kteří garantují, že ten systém jako funguje a že tomu dítěti, té rodině je pomoženo. No. Ale jako říkám, mít reálná očekávání a taková otázka, jestli člověk sní slona. No, nesní slona. No, ale když se ho naporcujete, namrazíte, tak za pár let ho sníte. Jo, a to stejně to, jak s těmi jakými velkými problémy. Vy to musíte udělat malinké, dílčí kroky, nejtěžší vždycky ten první, a pak můžete zakázat ty zázraky, jak jsem to mluvil. Jo? Samozřejmě, jak jsem mluvil o těch financích, tak OSPOD je jako jakby o něco lépe placený než běžné jako jiné oblasti. Jo? Takže určitě toto je jak kdyby, jo? Ale je to samozřejmě vykoupeno tím, že jako je to náročná práce. Takže za mě asi tak. Ještě nějaký dotaz, něco? Ještě byl ten dotaz, nějaké volnočasové aktivity. Ano. Jo. Zas, my máme jako řadu paletu organizací, které třeba doučou, dělají programy, dělají se výlety, dělají se prostě různé věci, pracuje s těmi dětmi. Jo, je toho jako hodně a můžu říct, že i kapacita je dostatečná, ale problém je v tom, že třeba vy to dítě, kdyby domluvíte se s ním, že tam bude chodit, on třeba přijde jednou, pak příště už nepřijde. Jo, nebo že on třeba nemá i podporu z té rodiny. Jo, to znamená, třeba by tam chtěl chodit a když řeknu, ale já nebudu platit tam 100 někde prostě za jízdenku. Jo, takže často to končí na tom, že vlastně tam je dostatečná motivace buď ze strany té rodiny, anebo toho dítěte. Jo, ale pak jsou zase děti, které třeba fungují, protože oni tam s těmi umívalými jsou různé programy sekundární prevence.
jo, které vlastně jakby pracují s těmi dětmi, kteří už jsou na tom střetu s tím zákonem. Jo, a fakt jim můžou hodně pomoct. A můžu říct, že ne všem, ale třeba 80% se pomoct jako daří. Jo, že jako v Ostravě ten systém funguje, jak řekl, jako super. Jediný problém je v tom, dostatečně ty lidi namotivovat, ať do toho prostě jdou a ať vytrvají. Jo, protože oni tam zase mají striktní pravidla. Jednou, dvakrát nepřijdeš, končíš projekty. Jo. Takže že jsou další děti, které o to třeba jako mají zájem. Jo? Čili jako by ten systém, říkáme, jsou dílčí nedostatky, ale globálně to funguje, ale funguje to hlavně díky těm lidem, co tam jsou. Jo? Právě proto potřebujeme kvalitní studenty z Ostravské univerzity. Jo? Že jako když přijde student z Ostravské univerzity, tady z té fakulty, tak já vím, že prostě to je člověk o něčem, který jako má smysl mu dávat ty informace, má smysl motivovat a rád potom třeba budu, aby byl můj budoucí kolega. Jo? Jsou třeba školy, které nejsou jako tak kvalitní, jo? Čili jako to si važte, že to máte. Na druhou stranu takové lidi fakt tam tomu spodu potřebujeme. Je to těžší práce, ale myslím si, že jako se tam můžete hodně realizovat. Jo? A máte jistou v podstatě, že vám přijde na každého 12. naučit vyplata. U těch nejiskovek dneska i to nemáte. Jo? Takže jako za mě prostě, pokud chcete nebo o tom uvažujete, tak o tom uvažujte a přijďte na hospod buď na praxi, anebo k nám pracovat. Jo, určitě rádi vás uvítáme. Jinak, donesl jsem tady letáčky, jestli chcete i vizitky. Kdybyste třeba měli nějaký dotaz individuálně, tak klidně se na mě můžete obrátit. Dobře. Jinak děkuji za vaši pozornost a přeji vám hodně zdaru, ať se vám daří a něco pro to ale dělejte. Nečekejte, že to přijde samo. Jo? Že lidi si myslí, jako jo, ať máme fajn, ale jako zadarmo to není. Musíte se snažit. Jo, já děkuju.